Potom bych řekl jenom pár úvodních slov k místní agendě a potom už by následovali panelisté. Zatím to vypadá, že v tom pořadí, v jakém jsou napsáni na pozvánce. Takže to by bylo asi všechno. A já bych teď na začátek si teda dovolil vám představit naše panelisty. Za prvé chci poděkovat panu vrchnímu řediteli sekce ekonomiky životního prostředí ministerstva životního prostředí inženýru Janu Křížovi, že teda našel teda čas a zde teda nám k tomu říká náhled ministerstva. A potom ta magistra Daniela Hájka, který je vedoucí toho oddělení, na který to teď spadlo a je to takové zvláštní, ale je to tak, protože je to oddělení dobrovolných nástrojů a místní agenda je teda, že u nás dobrovolný nástroj, byť v některých zemích je teda například ve Švédsku, mají všechny municipality, místní agenda 21 a tak dále. Jo? Takže vítám i pana magistra Hájka. Potom z Ministerstva pro místní rozvoj představuji zástupce ředitele odboru strategie analýz regionální politiky a politiky bydlení, pana magistra Kamila Papeže. Dobrý den. MPA. Pak skromně tady sedí, právě už jsem na to dostal vynadáno, paní magistra Radka Vladiková, výkonná ředitelka kanceláře svazu měst a obcí České republiky, je taky členka té pracovní skupiny místní agendy 21 Rady vlády pro udržitelný rozvoj, jistě má další funkce, ale ty to nevyšlo. Znávají možná jako televizní hvězdu občas. Found me on two doors. Televizní a tak, jo. Pak bych představil inženýra Ivo Bělonohého, který je taky člen pracovní skupiny místní agendy 21 World. Zároveň je členem expertního týmu pro hodnocení udržitelného rozvoje. A zároveň je taky zástupce Sdružení tajemníků městských a obecních úřadů České republiky, čili tajemník tajemníků, když si to tak přeložím lidově, se omlouvám, doufám, že jsem vás tím neurazil. Potom zde vítám inženýra Petra Švece, ředitele kanceláře Národní sítě zdravých měst České republiky, který je zároveň národním koordinátorem město OSN VHO. Dále vítám pana Petra Šulu, který je mimořádný starostou části Praha 12, která realizuje místní agendu a oni vlastně obhájili úspěšně kategorii B. Dále je zde inženýr Jiří Kris, místopředseda Národní sítě místních akčních skupin České republiky, je taky členem té pracovní skupiny místní agendy 21 vedy vlády. Dříve byl členem expertního týmu pro hodnocení místních agend 21. My jsme spolu spolupracovali, že třeba v Litoměřicích a podobně, bylo to velmi, velmi fajn a vzpomínám na to velmi dobře, protože už kdysi dávno upozorňoval na to sucho, který nastává a jako tehdy se na to tam jako v tom, v těch městech jako dívali divně a podívejte se, tak chvíli to nastalo. Tak bych přivítal pana Jana Kurku ze Susto Sustainability Tools z asociace manažérek a manažérů udržitelnosti. Takže paní Jiřina Katilová bude spokojená, nejdřív jsou manažérky a pak jsou teprve manažéry, jo? Tak a doufám, že se připojí paní inženýrka Lenka Švejdarová z odboru strategického rozvoje a koordinace veřejné správy ministerstva vnitra České republiky, která je taky členkou pracovní skupiny místní agendy 21. Ona je na dovolené, ale uvolila se, že se bude snažit o tam tu připojit. Jirko, nevíš... Dobrý den, já jsem připojená. Děkuju za možnost být online. Takže připojila, tak to je skvělé. Takže máme vlastně všechny, čili to je výborné. Teďko bych přešel teda k tomu úvodu.
zkusím. To taky funguje. No, už to funguje, tady jsou to. Ty začátky místních agent, to jsem chtěl jenom upozornit, že i vlastně většinou se říká, že je to teda ta záležitost, která byla na tom summitu země v Rio de Janeiro, ale ve skutečnosti to byla iniciativa původně vlastně municipalit těch takových pokročilých z celého světa, který upozorňovali na to, že je potřeba, aby do té agendy 21 mohly taky přispět municipality, a tudíž vlastně se tam podstla a jedna kapitola 28 ty iniciativy místních úřadů na podporu agendy 21. Jirko, nemůžeš to tam, tento spodek, ono mě to tam, já tam chci právě ocitovat, jak to tam je, tak, takhle, ještě jo. Takže tam je velmi důležitý, potom v té agendě 21 řečeno, že všechny místní úřady by měly vstoupit do dialogu s občany, místními organizacemi a místními podniky a přijmout vnitřní agendu 21. Všechny, jo. Jenom v některých státech se to takto podařilo. My jsme měli taky poměrně velký ze začátku oči, ale dopadlo to u nás trochu jinak. Jak to bylo potom dál v Evropě, tak byla důležitá třeba ta Aalborgská charta evropských velkoměst a měst směrem k udržitelnosti, která vlastně měla jako takový základ té práce, který má být proces místních agent 21. To je velmi zajímavý, že v roce 94 v návaznosti na to na tu agendu 21. U nás začínaly nejdřív první města obvykle s pomocí teda zahraniční, ať už to bylo Velké Británie a další zemí. Pak se angažoval v tom i Český ekologický ústav, tehdy ten byl pak zrušený a z toho platili placeny, ale tehdy ještě paní doktorka Bavelová, jak se jmenovala za Svobodná, no, Ročmídová, tuším, že. No, takže ta se v tom hodně angažovala, dopadlo to ale podobně, jako to dopadlo teď po scény, že tehdy potom jako zrušili to patřičný ten odbor, vznikla vlastně Cénia a tím pádem jako zanikla ta podpora odtamtud, ale to by se příliš to. Není asi času. Samozřejmě se v tom velmi angažovala Národní síť zdravých měst. Potom tady bude asi mluvit víc, daleko víc jako pan inženýr Šved, takže to ponechám na něj, jenom ještě tam pak ještě ukážu malý. Zajímavý bylo v roce 99 už ve státní politice životního prostředí byl plán, kolik budeme mít těch lokalit, tam je, máte 630 lokalit do roku 2005, 10% obcí, takže to se nemůžete na co dělat. V roce 2002, mám nějak, nebo 2020, jo, tak bylo 6400 místních úřadů ve 133 zemích, které mají místní agendu 21. Takže víme, že to je jako důležitá záležitost a že bychom neměli v tom hledit ani my. Důležitý byl vznik třeba té pracovní skupiny pro místní agendu 21 v radě vlády pro udržitelný rozvoj. Důležitý taky bylo, když ministerstvo vnitra vyhlásilo vlastně tuto metodu jako metodu zvyšování kvality ve veřejné správě. A teď je určitá otázka, co vlastně zbývá v té aktualizaci strategického rámce, čili té nejvyšší strategie, toho nejvyššího strategického rámce České republiky, Česká republika 2030 z minulého roku, kdy jestli tam zůstalo teda, že se zvýší počet a kvalita realizátorů místní agendy 21. To nám tady samozřejmě zástupci ministerstva asi řeknou. My jsme viděli tehdy ten návrh, který to jako ještě obsahoval, tak jestli to tam zůstalo nebo ne, protože teď to tuším
teď na, na vládě, že jo, mělo by to být jako už teda poté vyhlášeno. Důležitý, kdo se v tom angažoval, byla Zdravá města. Jednak to bylo na té světové úrovni, to byl experiment 11 evropských měst od roku 1987 pod Světové zdravotnické organizace LCCPs, jo? A potom jste oni sešli a udělali vlastně takovou koordinaci národních sítí dokonce. A podobně u nás to začínalo vlastně velmi záhy taky. Nějaký Bernýřovice, už Šumperka, Hnutí zdravých měst vyhlašeli v České republice. To by věděl zase pravděpodobně tady pan kolega Christo to možná víc. A potom v roce 94 už o tom bude mluvit asi inženýr Švec, vznikla vlastně Národní síť zdravých měst České republiky, ze začátku jenom 11 měst, ale teď to už mají možná i víc, já nevím, to jsem si přečetl na těch stránkách, tak tam bylo 139 obcí města regionu. Takže to vypadá zajímavě a důležitý je, že oni vlastně používají ty procesy místní agendy 21 i pro ta zdravá města. Zde máme tiskovou zprávu Ministerstva životního prostředí k místní agendě 21 z 18.12., kdy je řečeno, že teda přesun místní agendy a ta pomoc tomu je scéně na Ministerstvo životního prostředí, ale nedověděli jsme se tam jako blíže, ke komu přímo, až teprve po tom, co jsem slyšel, tak jednotlivým municipalitám bylo řečeno, že to teda bude v tom oddělení tady pana magistra, ale není jasný, kdo to tam teda bude dělat, nebo tak toto nám jistě asi řeknete. To je, že došlo k pozastavení auditu, což je takový zvláštní, protože některá ta města už chtěli dělat ty audity, takže to by bylo taky dobré se tady o tom bavit. Došlo k pozastavení místní obhajob a bylo řečeno, že v roce 2024 dojde k systematičtějším úpravám, dojde k snížení administrativní zátěže a co je pro nás důležité, je, že návrhy změn budou projednány se zapojenými municipalitami a dalšími zainteresovanými. Takže to my bereme teď jako, že je začátek toho celého procesu, to jsme vás tady takhle volali a doufám teda, že zástupci ministerstva s tím budou souhlasit, že budeme nějakým způsobem tam pokračovat. No a na závěr, změny mají být impulzem pro rozvoj místní agendy 21 a zavádění principů udržitelného rozvoje na místní úrovni. Takže zbývá ještě jako asi takhle. A já jsem ještě mám jednu takovou, takový vysvětlení k tomu, že co vlastně to taky obnášelo, jo, ta místní agenda. Jak je důležitý třeba ten monitoring ve kritérií, o těch se zatím nemluvilo, ani v té zprávě nebo takhle. Zatím ty kritéria obsahovaly asi tyhle ty zásadní principy, které se vlastně zkoumaly, které se monitorovaly. Podobně ty audity, nevíme, jestli teda těch auditů bude zase těch 10 částí, nebo jestli to bude jiným způsobem dělaný. Je fakt, že jako tam trochu chybí taková určitý jako celý náhled. Jo? Takhle je to rozdělení do těch jednotlivých částí, ale chtělo by to možná nějaký jako celkový ještě něco na tu koordinaci. Takže to bude zajímavý asi ta diskuze, a to tady bude asi za chvíli ještě další kolegové k tomu budou říkat. No a teďko mě zase mě to nejde. To jde? Jo, už to jde. A tady jsem chtěl upozornit na jednu věc.
že když si všimnete, to je sloupcový graf, kde je jako počet vlastně těch jednotlivých municipalit, které se v různých kategoriích jako do toho dostali. A jestli si všímáte ty prudký křivce nahoru na začátku, a to je ta záležitost, kdy se podařilo díky tomu, že jsme tehdy, a pan vrchní ředitel si možná vzpomíná, zbyly peníze z Levolbergovýho fondu a tehdy jsme paní náměstkyni Vískovou požádali, že by bylo dobré, aby se podpořily místní agendy, tak se podpořily místní agendy na rozjezd těch místních agend a na určitý záležitosti, které jako souvisejí s udržitelností, tak se dali peníze a vidíte to, jak to šlo nahoru. Jo? Takže to je, si myslím, inspirace do budoucna i, že přece existují různé programy, je toho spousta, co chcete peněz, tak kdyby na tu udržitelnost, když na té místní úrovni se taky mělo myslet. Takže to je asi tak všechno, co já jsem chtěl říct na začátek a poprosil bych právě tady o představení pány z Ministerstva životního prostředí. Nevím, kdo z vás začne. No, tak asi já děkuju za slovo a za pozvání. Jestli budete chtít. Ne. Ale ten graf možná tam můžeme nechat. Jo, tak Jirko, můžeme tam nechat ten graf poslední. Vlastně naše poslední, ale vyjádření. Tak pravda je ta, co jste říkal, Marte, že ta agenda překází na ministerstvo, to znamená VŽP, konkrétně teda ECE, která zastřešuje, která ale primárně se věnuje dotací, veterinární rozvoj, nástroj tam také je, ale spíše to upravuje. Je to rozděleno, my máme nástroje a vlastně udržitelní rozvoj strategie dělá u nás zase jiná sekce, spíš ta, co se věnuje, to je životní prostředí a srdce, směřování, a jde právě na to, na svoje vůbec získá další hlavě. Tak na právě po 2030. Tak Dan Hajek, ten vlastně vede oddělení, v rámci kterého vlastně agenda vybovala a pracovala pod ní paní Petra Petrová, která skončila na ministerstvu, která už nebyla pokračovat. Takže vlastně i za ní dáme náhradu hlediska střešení v rámci ministerstva. Cenia tuto agendu dělat nebude. Cenia prostě prošla s rozhodnutím vedení ministerstva. Já jako nejsem nějak zapojen, ale prostě bylo rozhodnuto, že Cenia má ze švíhle, má prostě projít a učítá se v základě prostě zkoumání, screeningu, který zadalo vedení ministerstva, protože já myslím, že bych na 21 děla vydal. A já jsem byl postaven před hotovou věc a nějakým způsobem třeba se dál tématu věnovat. Původní varianta byla začít zrušit, nebo jedna z variant byla vlastně dál se pokračovat, za čím jsme nesouhlasili, a chceme agendu v rámci mojí ministerstva, které máme dál držet. S tím, že tak, abychom to byli schopni kapacitně zvládnout, tak budeme se projít určitou změnou a budeme se projít určitou hlediska témat. Na to jsme si dali zhruba jeden rok, aby jsme téma vytáhli, protože to nesouvisí s cení, protože i předtím, než vlastně to došlo, tak už tehdy jsme byli s jedné nazvy, že ten způsob přibudování a vlastně odmocení, že je vyčerpávání. Takovým způsobem jsme dostávali,
A už tehdy jsme uvažovali o tom, jestli to agendu vlastně neudělat více propustnou, nezamyslet se nad tím, jestli opravdu dneska těch 10 témat, které tam které na nás jako jsou úplně to, protože skutečně ministerstva, to znamená, že si ministerstvo jako obce mají motorem třeba zdraví, si mají monitorovat počet lidí na svém území a mají řešit tábory, které úplně jako nesou s nějakou agendou. Tak si úplně nejsme jistí, jestli tohle opravdu jako je to prioritní, co máme tam řešit. Takže z toho důvodu já jsem rád, že máme možnost se tady takhle stejný, že si myslíme, že slyšet různé názory z vaší strany. MA21 odeží dál, já mám za úkol představit panu ministrovi právě v průběhu tohoto okna nějaký nový koncept, nový model, který bude řekněme, motivační drobě, protože z toho grafu to není jenom o peníze, ale to nejde o tom, že prostě ty obce to už nelákalo vůbec. Ten progres je to si radikální, že lidi se snížou. Dneska to máme nějakých 54 vlastně datelů vlastně v těch kategorii A až D. 54 zájemci tak přesají. Čili bez na to, jako co se stalo s cení, tak stejně je potřeba tu agendu uživit a nějakou takže tady my budeme připraveni samozřejmě komunikovat to, jak budeme tu agendu rozvíjet, malá skupina lidí, já jsme hodně to Michála učinili nápadu, tam bylo otevřeně, ale teď teda, když je to hrozný, je ta agenda, že i za nikomu to bude tak, jako je, když přijdeme s nějakým novým konceptem, tak já tady veřejně říkám, že máme trochu jinak. Co se týká užití veřejných peněz, právě tím, že jako podpory další motivační, ano, bylo to hodně ve hře, vlastně nějaké motivace pro obce, znám, když nejde na MA21, tak jestli třeba nemůže být zvědně, vlastně nějaký dotační úrovní, to je pravda, ale to téma je tak jako široký, že užití třeba pro mě dostat do oblasti zateplování budov jako bonus 5% na vyšší dotaci pro obce, které třeba zateplují, tím, že dělají agendu 21, takže by dostali těch 5% navíc třeba dotační. Prostě já neumím obhájit, já nebudu 5% navíc, protože to je humanitární pomoc, bohulibou, prostě nějaký obci někde v zahraničí. Prostě já to musím vázat s tématama pro životní prostředí. Tím říkám, že by mohli některý témata jako zaniknout, jako souci dovnitání, veřejností, řízení úřadu, ekologické zadávání a další věci. To všechno jsou témata, které jsou důležitý, ale na druhou stranu zase některá témata jsou pro nás jako složitě obhajitelná, proto aby jsme za to dávali nějaký bonifikace třeba v evropských fondech. Tak tohle říkám úplně na rovinu a my teď jsme ve fázi, kdy vlastně hledáme partnera, nějakého odborného partnera, který by nám vlastně pomohl tu agendu trošku zrevidovat a, jak říkám, přijít s nějakým modernějším, jednodušším, méně byrokratickým konceptem, který bude zase lákat další kandidáty do této agendy. Ale téma udržitelného rozvoje. Tak držíme jako ministerstvo, máme to v gesci, Anička Pasková, paní Řilka to určitě jako taky prosazuje. Takže v tomhle to bereme jako důležitý nástroj na úrovni municipalit a obcí spolu do udržitelného rozvoje.
nám to může výrazně pomáhat z hlediska plnění našich složkových strategií, složkových složek životního prostředí. Samozřejmě ze spoda ten tlak na to, aby se řešila adaptace, aby se řešily mitigační opatření, aby se řešila komunikace s veřejností. Třeba osvěta je tam jako výborně zapojená, na to EVO, ta EVO část, to znamená podpora škol, aby zaváděli EVO, aby se více podporovalo, to třeba vidím jako velmi dobrou záležitost, tak nám to pomáhá samozřejmě taky plní našich cílů. Ale potřebujeme, aby to nebylo z těch 6200 obcí, jako těch 57 nebo kolik to je, ale aby se to rozšiřovalo, ta skupina. Jo, my máme pořád tři Ačkaře. Je pořád dokola. Jihlava, Ludím a Praha 14, myslím. A pořád to je stejný. Jo, tak to je něco divného, když prostě 5 let jsou to pořád stejní jako držitele a nikdo se tam nedostane dál, tak jako já nevím, tak musíme se nad tím fakt nějak zamyslet a trošku tu agendu v tomhletom změnit. Tak Dane, chceš něco doplnit ještě? Já asi myslím, že nebudu doplňovat nic, pan vrchní ředitel řekl víceméně všechno, jenom bych chtěl poupravit možná tu informaci, že u nás ta místní agenda byla doteď, vlastně, že to nebylo o tom, že vlastně kolegyně Petrová vlastně fungovala v našem oddělení už vlastně od posledních dnů, který naštěstí jsou z našeho pohledu poměrně časově vzdálený. Takže minimálně posledních 10 let fungovala u nás. No, není to, že by to na nás teď přišlo, tak jenom trošku koriguji tu informaci. A samozřejmě nám teda došlo ke změně na té ceně, a to ale už pan vrchní ředitel okomentoval. Já můžu jenom doplnit, že od 1. února máme nového kolegu, který nahradil vlastně kolegyni Petrovou, která skutečně musela skončit z důvodu služebního zákona a dovršení jako maximálního možného věku, kde je nutné být pod služebním poměrem. A tak jako proto jsem teda zatím byl jakožto hlavní kontakt já. A kdo bude teda teďko? Teďka bude nový kontakt Martin Bajčner, s tím, že zatím jako ta Weichner budeme si mít to rozpošluto asi už teďka e-mailem, aby to měli všichni tu informaci, nicméně já jsem zatím, protože to je nový kolega, který přiznám se, nebo přiznáváme, nemá úplně zkušenosti v dané oblasti, tak asi zůstanu i nadále já, jakožto nějaký, řekněme, Bčkový kontakt, nechci říct, že bych byl Bčko, ale takže abych případně mohl třeba zareagovat a pomoci ještě kolegovi v tom nějakým způsobem se zorientovat. Takže to je za mě asi... Děkuji, já jsem chtěl jenom podotknout, že právě ta místní agenda je o udržitelnosti jako nejenom v životním prostředí, ale i v těch ostatních oblastech. A to je právě ten základní problém, že u nás máme všechno rozsortinované na jednotlivé ministerstva a to by chtělo tuto udržitelnost nějakým způsobem jako dát dohromady jako všechna ministerstva. Bohužel to tehdy z toho úřadu vlády bylo vlastně... převedli všechno na ministerstvo životního prostředí. Domníváme se, že to byla chyba, ale momentálně to tam takto zůstává. Ale já tady nejsem od toho, abych diskutoval jenom já, takže bych poprosil teďko, a to je právě důležitý, zástupce dalšího rezortu, a to je důležitý rezort MMR, pana magistra Kamila Papeže, MPA, jestli by nám teda řekl, jak oni to vidí. Dobrý. Tu podporu, já protože vy nějakou tu podporu máte, že? Ale... Zřejmě ty malé mikrofony z nějakého důvodu moc nefungují. No. Takže jestli byste, teď už to snad bude dobrý. Já to malou technickou... Zkuste prosím teďka už mluvit, zkuste mluvit trošku na vás. Jo, s tím já snad nebyl mý problém. Dámy a pánové, dobrý den. Já myslím, že nebudu tak dlouhý, protože téma se jako výsostně dneska týká kolegů z MŽP. Já se tady jako nebudu z odbor, jako jsem tady za úřad, za náš odbor, nebo se tady z odborného hlediska pouštět do disputace s
jak to u vás probíhá, je dobře nebo špatně, to prostě nepřísluší. Když si o tom třeba něco jako můžu myslet, souhlasím, dopustím si jedné věci a souhlasím s tím, že ten přesun agendy z úřadu vlády tehdy, si to docela dlouho, aspoň třeba za mě jako soukromý můžu říct, byl poměrně nešťastný, ale nemluvím zde za rezort. Co se týká Ministerstva pro místní rozvoj, takhle nás se ta agenda dotýká, dotýká se hlavně problematik urbání politiky, rozvoje regionů, rozvoje měst. Nicméně je potřeba úplně říct na začátku na rovinu tu klíčovou věc. U nás to není vlastně personálně tahle agenda pokryta. A nikdo jí, jako primárně, že by někdo řešil MA21 to vůbec. Udržitelný rozvoj u nás na úřadu řeší v současné době jedna kolegyně, která je u nás úplně nově a která je navíc hrazena z peněz ŽP. To je prostě realita, kterou je tady potřeba říct. Já ji nebudu, já ji prostě nemůžu komentovat. Jo? Já jsem sám i na tom úřadě měsíc a půl. Myslím si, že by třeba ta agenda mohla být u nás silnější nebo, nebo posílená významnější, protože jsme rezort, který já už jsem tady říkal, řeší a spadá pod něj urbání politika, rozvoj regionů, máme na to i specifické oddělení, máme oddělení urbání politiky, máme oddělení rozvoje regionů, máme oddělení rozvoje venkova a řeší to ten jeden člověk, který je u nás velmi nově a hodně v velké části bude vykonávat práci pro MŽP. Ten důvod, proč je ten člověk u nás, je v podstatě prozaický. Ten člověk je v oddělení urbání politiky a bude v kontaktu s kolegy, kteří řeší rozvoj měst a urbání politiky obecně. A to je jako přidaná hodnota toho, aby ten člověk v podstatě z MŽP v vozovkách seděl u nás na tom MMR. Tak tolik já jsem tady jako velmi... Vy jste to říkal, ta situace jako není úplně ideální, jak je to po těch rezortech rozházený, jak je to uchopený, je to určitě téma, myslím, že to, i to je téma pro politický nebo i téma politické, samozřejmě i výsostně, ale jen tady popisuju současný stav, jak je u nás na MMR, agendě obecně udržitelného rozvoje. Tolik já asi víc možná tady vyprávět, to mě se samozřejmě můžete ptát, ale... Já jsem chtěl jenom podotknout, že ale v pracovní skupině místní agendy je zástupce za MMR, zástupkyně dokonce dvě. Ano, ano, to je pravda. To je pravda. Takže to jsou další síly, byť teda nemají jenom to na starosti samozřejmě, ale určitou jednost bych teda předpokládal, protože a to je to tragédie, jo, že to je vlastně... Pracovní skupina, která je při radě vlády pro udržitelný rozvoj. No a ta rada vlády ale byla svěřena ministrovi životního prostředí, který ji má vést. S touto shodou okolností od nás kolegyně s oddělením urbání politiky, které paní ředitelka, jestli k tomu udržitelný rozvoj, Pasková. Ano, ano, teďko se hlásí, mě kolega už jako říkal, takže paní... Ředitelka Anna Pasková z Ministerstva životního prostředí, odbor politiky životního prostředí a udržitelného rozvoje má slovo. Děkuji, pane Šravone. Já vás všechny zdravím, doufám, že jsem slyšet. Já bych chtěla navázat na to, co zaznělo teď od kolegy z Ministerstva pro místní rozvoj a uvedlo to na pravou míru. Vzhledem k tomu, že ta agenda, tak jak jste říkal, byla svěřena Ministerstvu životního prostředí, tak to neznamená, že se staráme pouze o tu environmentální výseč, ale snažíme se holisticky to téma tlačit dále. K tomu nám slouží i různé projekty. V tom posledním jsme byli schopni společně, jak my na Ministerstvu životního prostředí, tak na Ministerstvu pro místní rozvoj, zafinancovat určitou pracovní sílu, určité úvazky, což jsou vlastně myslím i ty kolegyně, které ještě nyní participují na pracovní skupině MA21. A nyní se dostáváme do další fáze projektu, kde jak my na ministerstvu, tak Ministerstvo pro místní rozvoj, což ale nejsou prostředky Ministerstva životního prostředí, jsou to prostředky Ministerstva pro místní rozvoj, které se rozhodlo s námi participovat na projektu a implementovat agendu udržitelného rozvoje, specificky lokalizaci SDGs a mainstreaming prostě do všech různých agend. Takže je důležité, že tam je jedno místo pro to další období dvouletého projektu, které bude spolupracovat s těmi dalšími kolegy v odboru regionálního rozvoje. A myslím, že ta spolupráce byla velmi dobrá a v minulosti se vlastně odpracovalo spoustu práce. V tom letošním projektu nebo v tom nadcházejícím projektu máme například i kolegy z Ministerstva financí nově, kde vlastně také s nimi budeme spolupracovat v projektovém týmu a
také tam máme Český statistický úřad. Takže je to jakýsi vehikl, jak horizontálně ta témata propisovat i vlastně do toho lokálního, do té lokální úrovně. Byla tady zmíněna Rada vlády pro udržitelný rozvoj. Já pouze zmíním, že nově vlastně vznikla i Rada pro regiony, která je při vlastně úřadu vlády nebo je poradním orgánem premiéra. A vlastně i tam se budeme snažit dostávat to témata udržitelného rozvoje, protože je to zase nějaká další nová entita, která tu lokalizaci bude probírat. Možná jenom krátce, co se týká České republiky 2030, tak je důležité říci tedy, že jak už zaznělo, předzítra jde ke schválení vládě tento aktualizovaný dokument a vzhledem k tomu, že nebylo rozhodnuto jasně, co přesně z MH21 a protože ta reorganizace CNI proběhla relativně rychle, tak zde máme nechaný cíl, který hovoří o tom, že územní veřejná správa cíleně využívá nástroje pro udržitelný rozvoj. To znamená, že ústřední státní správa metodicky podporuje a rozvíjí nástroje udržitelného rozvoje municipalit, což vlastně implicitně obsahuje MH21, ale i jiné nástroje, kterými se například zabývá právě Ministerstvo pro místní rozvoj a dále komunikuje s obcemi a s regiony. Takže tolik v tuto chvíli za mě a těším se na další diskuze. Nás ty informace samozřejmě taky zajímají, jakým směrem se ta agenda na MŽP bude ubírat. Takže my si to jako spolupráci se tím jako nekritizujeme, spolupracujeme a budeme se snažit spolupracovat. Já třeba za sebe bych si uměl představit, kdyby ta agenda, a teď se netýká vůbec MŽP, udržitelného rozvoje byla třeba na MŽP silnější, jo, personálně, ale prostě my se nacházíme v nějaké situaci, personální, finanční, který si ty rezorty nachází, s kterou můžou pracovat, z čeho jsou ty zaměstnanci placeni, že to je asi za mě okraj. Děkuji a teď bychom poprosil paní magistru Radku Vladikovou, nevím, budete sem sednout třeba, nebo chcete o tamto, aby to bylo slyšet, ale jo, kvůli tomu, aby to bylo slyšet, ano. Bylo by dobrý, naopak si se budete všichni peníze. Teď jsem ten noucem, já jsem tak jednula. Já mám poměrně zvučný hlas třeba. Magister je galantní, tak nebo. Já myslím, že potíž možná pomám. Takže nebude vám vadit, že bude. Která černá kličička je zase velká. Tak to se bude. Dobrý den. Dobrý den, Radka Vladiková, Svaz měst a obcí České republiky. Jak bylo řečeno, tak za Svaz měst a obcí jsme v mnoha pracovních skupinách. K této agendě, kterou se zabývala jsem se už z doby, kdy jsem starostovala v Jesenici, splnila svůj účel. Lze zde pouze poděkovat za to, že zde byla, že byla zavedena, nastavovala nějaké standardy. Ale taková, jaká je, je přežitá. A to je nutné si přiznat. Města, která vzala určité standardy tak do své správy, tak už je přejímají jako něco automatického a normálního. A za to lze opravdu velice poděkovat, že se to podařilo, a že vlastně místní agenda, tak jak byla nastavená, splnila svůj cíl a účel, protože jejím cílem a účelem bylo, že to, co bylo v době, kdy se zaváděla nové, novátorské a inovační, se má stát standardem každodenního života těch municipalit. Takže lze konstatovat, že ne 21, ale v roce 23 lze konstatovat, že úkol splněn. A teď co s ním dál? Protože já neznám město, které nebo obec, které by nekomunikovalo se svými občany, které by nemělo důraz na environmentální rozměr, které by se nesnažilo finanční řízení udělat tak, aby finance byly dlouhodobě udržitelné, buď za pomoci zákona o finanční kontrole, anebo protože to dělají. Banán a tatranku. Taky? Ježišmarja, bych si dal taky. A ty se dávají kde? Vidíte to?
Jo, tady i mikrofon myslí na tu dobrou well-being nás, jako, ale nevím, kdo nám to donese. Takže, tak asi tak, takže vlastně černá skřínka to řekla jasně. Prostě každý už má svůj banán a svůj tatranku a je potřeba se na ní podívat očima už novýma. Vypisování jakýchkoliv výkazů je pro veřejnou správu stále větší a větší přítěží a je bezúčelné. Nehledě na to, že i tak, jak říkala Anička Pasková, tak Český statistický úřad má tolik informací, stejně jako ceny a má tolik informací, že je nadbytečné je vypisovat znova. Já bych tedy svůj vstup pojala tak, že děkujeme, že byla zavedena, děkujeme i Národní síti zdravých měst, děkujeme MŽP a všem zúčastněným aktérům, že posunuli veřejnou správu tam, kde má být, a pojďme si pojmenovat, co nás čeká teďkon zase dalšího, jakým způsobem se k tomu postavíme, jakým způsobem se postavíme k digitalizaci veřejné správy a zase k těm dalším výzvám, které před námi jsou. A toto nechme už jako ve standardu. Tak jako už jednoho dne prostě jsme zaparkovali koňské povozy a začali jsme jezdit auty, tak teď poděkujeme a půjdeme zase dál s novými tématy, kterých budeme chtít motivovat města a obce, aby se posouvaly dopředu, ale už je nebudeme zatěžovat nějakými hodnoceními, naopak je budeme motivovat, že vlastně to, co má být, se do pár let stane standardem. Rychlý příběh z Jesenice, možná ho všichni znáte, když jsem tam starostovala, tak jsme udělali první lampy se žlutým filtrem. Byl to chodník mezi Jesenicí a Kocandou a ten chodník se sám utlumil. V noci asi v 11 večer, když šel chodec, tak se ten chodník rozsvítí, pak se zase utlumí. Byly to první lampy tohohle typu, které sem byly dovezeny z Ameriky do střední Evropy. Otvírali jsme tenkrát s panem ministrem Brabcem. Já jsem pak čelila 2 roky několika trestním oznámením různých spekulantů o tom, že ten výrobek je tady moc brzo a že jsem ohrozila veřejné zdraví a životy občanů tím, že se ten chodník stlumuje a zase rozsvěcí a tak. My jsme to teda ustáli. V dnešní době už je to naprostý standard. Absolutní standard, jo? A už taky bych teď nikde nemohla chodit a obcházet města a říkat, je žlutý lampy a na noc je stlumujte, jako světelný smog je téma, které už zná skoro každý, úspora energie je téma, které už zná úplně každý, takže poděkujeme chodníku v Jesenici, stejně jako místní agendě, že se otevřelo téma a jdeme dál. Tolik takže tady. Díky, 5 minut jste dodržela. To doufám. A tatranku nemám. A nemáte, to se omlouvám, na to jsme nepočítali. No tady někdo, jo. Kdo má tatranku? Ale máte tady někde aspoň vodu. No vidíte, hele, voják se staráme. Dobře, takže To je váš příspěvek, ne všichni s tím budeme souhlasit. To mi je jedno, já tam nejsem, ale je to slovo do kranice a je třeba se nad tím zamyslet a je třeba prostě jít dál, to máte pravdu. Je třeba pojmenovávat pravými jmény, ano, a ne. Ale na druhé straně platí slovo, jo, uvěruj, ale to slovo. No, to ne, platí uvěk, ale nevím. No, tak dobře. A teď to bych poprosil pana inženýra Ivo Bělonového, jestli by nám řekl on svůj náhled na celou tuto záležitost, neboť se to taky velmi angažuje, jak už v pracovní skupině, tajemníci jsou velmi důležité, samozřejmě na každé té municipalitě, takže máte slovo. Já děkuji, přeji krásné odpoledne, koukám, zatím se ještě nesetmělo, takže snad to bude ještě trošku přijatelné. Požádám o spuštění prezentace a rovnou, jestli mohu poprosit dál. Věci, které se v tuto chvíli příliš neřeší,
a o kterých se nemluví, ale je důležité, aby zazněly, že místní agenda 21 je v tuto chvíli zatím stále ještě jediný komplexní a zastřešující nástroj pro naplňování základních principů udržitelného rozvoje. Je spousta nástrojů dílčích, které k tomuto slouží, ale místní agendu 21 zatím nic nepřekonalo. A tak, jak říkala paní Radka Vladiková, sice máme za sebou rok 23, ale agenda 21 je agenda 21. století, takže zatím to ještě nemáme teda za sebou. Tak vzhledem k tomu, co se děje v oblasti klimatického vývoje, socioekonomického, geopolitického vývoje, tak právě realizace místní agendy má velmi důležitý, je velmi důležitým prvkem, který patří takzvaně, a teď budu citovat jednoho z členů pracovní skupiny, patří mezi vlajkové lodě v České republice a mnoho municipalit uvádí, že vlastně na místní agendě staví strukturu svého strategického plánování a realizace při naplňování principů udržitelného rozvoje. A hlavně je to záležitost, která přesahuje jedno volební období, to znamená, není to na 4 roky, ale je to samozřejmě na dlouhodobou záležitost. Si můžu požádat o další slide. Tak stále ještě byť jsme tady viděli graf od stavu realizátorů místní agendy, tak stále ještě počet realizátorů místní agendy převyšuje počty municipalit v jiných nástrojích řízení a zvyšování kvality ve veřejné správě. Vzhledem k tomu, že to je zastřešující nástroj, tak je to velmi důležité. A to, co tady zaznělo, že byla i myšlenka v místní agendu zrušit úplně, tak samozřejmě by to byla škoda, která by se velmi těžce napravovala. To, co je taky důležité na mnohých městech a obcích, a já zastupuji teda úřady města obcí, tak je vnímána místní agenda jako v tom nejzákladnějším prvku. To znamená, že to je otázka participace, možná sdílení dobré praxe a v tom lepším případě příprava strategického plánování a řízení. Ale to jsou úplně ty základy v kategorii D a kategorie vyšší se věnují udržitelnému rozvoji, věnují se naplňování SDGs a spousty dalších věcí, které vedou k praktické realizaci udržitelného rozvoje. Samozřejmě na těch vyšších úrovních už tady zaznělo, těch měst a obcí není úplně příliš, ale ten smysl právě, aby byli vzorem pro ostatní, tak tam jednoznačně je. Si mohu poprosit o další slide. Tak v loňském roce proběhla průběžná aktualizace kritérií pravidel hodnocení, aktualizace zásad místní agendy 21 a byla připravena jednak aktualizace základní metodiky pro města a obce, která měla být spuštěna v letošním roce, probíhala v druhém pololetí aktualizace typové metodiky pro městské části a městské obvody. Projednávala se zpětná vazba od jednotlivých typů municipalit. A reagovalo se zejména na aktuální vývoj problematiky udržitelného rozvoje na národní i mezinárodní úrovni. To znamená, zaznělo tady agenda 2030, zazněly tady aktualizace SDGs a podobně. To všechno vlastně bylo připraveno a postupně se vkládalo do místní agendy. Je velká škoda, že tady k tomu těm aktualizacím nikdy, ač byli zváni, tak vlastně nepřišel nikdo z vedení ministerstva životního prostředí. Nikdy se toho nezúčastnil, protože kdyby se zúčastnil, tak by věděl, že ty aktualizace probíhají. Na základě toho, když se možná ještě zmíním, si můžu poprosit další slide, příklady porovnání se zahraničím, celou historii, s tou nás tady seznámil pan Schremer, to děkuju, takže nebudu se k tomu úplně příliš vracet. Nicméně vzorem pro nás by měly být například severské země, kde ku příkladu v Norsku, nevím, jak je vidět, v jakém rozlišení je vidět ten obrázek, který tam je, tak vlastně veškeré projekty municipální
a regionální, tak jsou připraveny podle místní agendy 21, podle reálných dopadů na udržitelný rozvoj, na prvky sociální, na prvky ekonomické, na prvky, které se týkají environmentálních dopadů. A jedině tak lze potom ty projekty realizovat za pomocí takzvané komunální banky norské, která na základě toho už všechny projekty kontroluje, na základě toho zapůjčí nebo zaúvěruje s minimálními úroky jednotlivé realizace a zápětí i kontroluje, jestli k tomu došlo, jestli došlo k naplnění, v případě, že ne, tak se vrací peníze a podobně. To je záležitost, kterou dlouhodobě prosazujeme i tady vlastně v České republice. Tady zazněly třeba nápady nebo typy a v určitou podporu pro zateplování objektů a podobně. Všechno by mělo být, ale na základě konkrétních čísel. To, jak se v České republice realizuje místní agenda, tak bylo poměrně velmi zajímavě a pozitivně přijato i třeba na mezinárodním regionálním summitu International City Management Association, který se uskutečnil v roce 2016 tady v Praze, kde byli zástupci prakticky všech zemí na světě, těch pokročilejších. Bylo to zopakováno v roce 2022. Byli jsme velmi chváleni i třeba z oblasti Severní Ameriky, Spojených států, Kanady, ale i právě třeba severských zemí a podobně. Na základě toho všeho bylo projednáno na posledním jednání pracovní skupiny 23. listopadu o tom, jak postupovat dál, s tím, že už zazněla vlastně informace, že od října se připravuje nějaká změna, ale bohužel jsme nedostali vůbec žádné informace, že na základě toho vznikl dopis od pracovní skupiny, z nich tady někteří z vás jsou členy, kteří se podepsali pod ten dopis a který byl vlastně z pracovní skupiny předán ministru životního prostředí. Byl předán prostřednictvím spisové služby ministerstva životního prostředí, ale bohužel k panu ministru se vůbec nedostal. Jak jsem zjišťoval v sekretariátu a už spisové služby, ten dopis zůstal uváznutý u pana ředitele Kažměrského a vůbec se nedostal dál. Takže když potom proběhlo jednání s ministrem životního prostředí, které bylo teda online, kromě mě a pana ministra, tam byla i paní ředitelka Pasková a pan magistr Hájek, tak tam pan minister řekl, že o tom dopise vlastně neví, že já jsem následně mu ten dopis v kopii v papírové podobě donesl. Očekávám, že teda na pracovní skupinu přijde jeho odpověď. A dalšími vlastně výstupy z těch jednání bylo, že místní agenda bude nadále podporována a realizována ze strany Ministerstva životního prostředí, což není vlastně žádná novinka, a že o podrobnostech změn budou v prosinci loňského roku informováni jednak realizátoři, to je z municipality, jednak členové pracovní skupiny a členové expertního týmu. Namísto toho vlastně vyšla tisková zpráva, potom následně bylo některým municipalitám rozeslán dopis ze strany pana vrchního ředitele Kříže. Co se týká té tiskové zprávy, a to je na dalším slajdu, tak to už tady vlastně promítal pan Schirmer, takže se k tomu nebudu vyjadřovat. Přiznám se, že mezi pracovní skupinou proběhla okamžitě otázka, jak byla definována administrativní zátěž a co teda bude postupem dál, protože pan ministr nám slíbil, že teda do Vánoc se ty informace dozvíme, ale teď nechci říct, že nevím, do kterých Vánoc, tak snad to bude teďka co nejdříve, věřím tomu. Tak a pak poprosím o relativně rychlé 2-3 vteřinové proběhnutí dalších slajdů, kde mám připraveno spolu s členy pracovní skupiny a expertního týmu 23 otázek, které budou v následné vlastně diskuzní části. A dvě z otázek už tady padly odpovědi, takže 21
otázek mám připravené do diskuzní části. Tam nejsou. Tak to nevím, co jste dostal, ale byli tam. Já jsem byl ale... to znamená, že to muselo ztratit někde v té elektronice. To nevím, ale já je teďka nechci číst, abych nezdržoval. Samozřejmě budou součástí diskuzní části. Tak to, to je zatím všechno, zatím děkuju za pozornost a budu se těšit na diskuzi. Dobře, takže děkuju. K otázkám se teda navrhli vrátíme potom jako v té už vyřízené části, protože ty budou velmi důležité. Tam tak tajemník je jaksi velmi obeznámený s celou touto záležitostí. Teď bych poprosil pana inženýra Petra Švece, zároveň mu gratuluji, protože mají 30letí národní sítě zdravých měst, jako velká sláva zajisté. Jako řediteli kanceláře i národnímu koordinátoru programu Zdravé město OSN, takže jestli byste máte řekl, jak to vidíte, jste se na tom podíleli hodně, že jo, na té místní agendě 21 vývoji odstupnou, to si pamatuju ještě z dávných dob. Já děkuji za slovo a za pozvání, dámy a pánové, zdravím také onlineisty a těším se na diskuzi, protože kvůli té jsme tady asi sešli zejména, takže já budu velice stručný, protože tady vlastně všechno zaznělo. Máme tady hodnocení toho, že místní agenda je teď v rozhodování Ministerstva životního prostředí, jako ostatně vždycky byla, protože je to metoda Ministerstva životního prostředí. A v tom okamžiku tedy záleží na tom, jakým způsobem se ministerstvo k tomu postaví, co navrhne a co se bude dále, dejme tomu, financovat, tak aby to fungovalo, což doufám, že se podaří, protože motivace pro obce je vždycky dobrá věc. V tomto smyslu tedy zdravá města prostě fungují, tak řekl bych, jako vždycky, to znamená, jsou různé metody, GAF, IFQM, ISO a tak dále. MA21 byla jednou z nich, snažili jsme se jí pomoci a myslím si, že jsme se snažili celkem hodně. V současné době ale chápu, že tak, jak tady zaznělo také od paní Vladikové, ta záležitost se musí výrazně přehodnotit, protože v okamžiku, kdy prostě nastupuje umělá inteligence, kdy nastupují mnohé a mnohé takové skoky, řekl bych nejenom technologické, ale v podstatě to vnímání světa, tak je potřeba se podívat vůbec na udržitelný rozvoj asi trošku moderněji. A očekávám, že tahle diskuze k tomu vlastně přispěje, že to je přímo na místě a že to je vlastně impuls k tomu, aby se diskutovalo. Takže mě to svým způsobem i těší, že nezůstáváme na místě a že snažíme postoupit dál. A jenom poslední slovo, nás by třeba jako zdravá města zajímala ještě jiná metoda, což je ISO Sustainable Cities. To tady nedělá v České republice vůbec nikdo. A to by nás zajímalo velice, takže doufám, že se najdou odvážlivci, kteří začnou testovat i další a další nástroje, které pomohou postupu v územní správě k udržitelnému rozvoji. Takže těším se na diskuzi. Děkuji. To bylo velmi stručné, ale věřím, že pak se ještě uplatníte asi v diskuzi. Teď bych poprosil pana prvního místostarostu městské části Prahy 12, Petra Šilu, jestli by nám řekl jejich zkušenosti s městní agendou 2015. Jsou v kategorii B, čili druhá nejvyšší. Tak já moc děkuji za pozvání. Pro mě to je hodně o tom se dozvědět, jak to vlastně bude, protože to je pro nás podstatné. U nás místní agenda funguje více než 10 let. Většinou té doby jsme byli v kategorii C a vlastně jsme ani neměli moc motivaci postoupit někde dál. Kdo neví, tak rozdíl je v tom, že do té kategorie C de facto ty města, obce, městské části se hodnotí sami sebe. A pak samozřejmě je tam nějaké ještě další hodnocení. Od té kategorie B, kde my už dneska jsme, tak přímo ty externí, kteří posuzují vlastně tu městskou část, tak přijdu na tu městskou část a debatují v tom místě. To si myslím, že je jakoby ta největší změna a ta pomoc těm městským částem, protože je pravda, to, co řekla paní Valeková, dneska už by to měl být standard. Za mě tam následuje ta otázka, je to dneska skutečně standard? Je to standard možná na větších městech, ale bavíme se o městech nejen velkých, ale okresech, malých městech, které prostě nemají ten aparát lidí, kteří by se o to nějakým způsobem starali. A je tady nějaká metodika, která tomu může nebo nemusí samozřejmě pomoct.
Určitě je to o tom, že nesmí být přebujelá administrativa, na tom se absolutně shodujeme, protože některé ty věci, otázky za mě tam nechci, že jsou nadbytečné, ale vlastně ani městské části se netýkají. Jo? Spousta těch věcí se týká města, jako Prahy, a kde my máme zjišťovat údaje za městskou část, to už nám nikdo neřekne. To už jako no, přes PVK, tohle by mělo být propojen nějaký statistický úzel, kde získáme většinu těch dat a nemusíme trávit hodiny tím, že tyhle ty údaje si musíme někde nějakým způsobem zjišťovat. Že pro mě ta debata je o tom, my se chceme chovat udržitelně, jednoznačně, měl by to být standard, pomožte nám v tom. Budeme rádi, když nám i zvenku někdo pomůže, protože samozřejmě nikdo, a my politici se točíme docela často v těch pozicích, a jak se to točí samozřejmě, tak v tu chvíli už to know-how se nemusí vždycky přenést. Takže ať nám někdo pomůže nezávislý říct ano, tady to děláte dobře, ale v tomhle tom by bylo ještě dobré nějakým způsobem se posunout dál, ale administrativu jednoznačně posunout. Je to motivace i nějakým způsobem pro úřad. Pro mě je důležité i to, že se můžeme nějakým způsobem porovnávat s jinými městy, jinými městskými částmi. My jsme, troufám se říct, docela aktivní v rámci Národní sítě zdravých měst. Tam beru jako obrovský benefit toho, že se setkáváme v rámci místní agendy, se vlastně vůbec jsme se nesetkávali. Že bychom si vyměnili zkušenosti, to bohužel vůbec nefungovalo. V rámci Národní sítě se neustále setkáváme, vyměňujeme si ty informace, vidíme to, nejsme konkurenti, my si pomáháme. Pomáháme přenášet vlastně to know-how ze strany na stranu. Pro mě to, že je tam nějaká metodika a je tam ten koordinátor, je určitým způsobem i zárukou stability. Protože změní se politické vedení a najednou prostě to může jít úplně pryč. Možná se to za 4 roky vrátí, možná ne, kdo ví, ale je tam nějaká pomoc. To znamená, v rámci administrativy naše koordinátorka byla velmi aktivní, takže spolupracovala na změně těch klíčových ukazatelů, které za mě si rozhodně potřebují důkladný update a i z toho důvodu, aby to prostě nebylo tak časově náročné. Opravdu tam myslet na to, že je úplně něco jiného, malé město, obec a městská část, že ty údaje jsou jiné a taky mají jiné kompetence. Vůbec víc, že některé údaje prostě nejsou dostupné a velmi těžko se dostaneme. A pro mě měla by tam být prostě ta motivace, nejenom o tom, že my to chceme dělat jako ty politici nebo tam města, městské části, ale že ten stát chce motivovat zase ty politiky města, městské části k tomu, aby to dělali. Jo, že to není jenom jako samozřejmost. Pro mě to je samozřejmost, ale vidíme, kolik těch městských částí měst je zapojených a jich tak málo, že to vlastně se vůbec nedivím, že někdo uvažuje, to zruší. Ale pojďme motivovat, aby mnohem více jich zapojilo. Pak to dává smysl. Že je to standard, ale motivace bez motivace, bohužel to asi za mě fungovat nebude. Tak jenom takhle zkrátce. Takže děkuji. Tohle si je, myslím, velmi důležitý, co jste řekl, že přijímám tu motivaci. Aby to vypadalo asi jinak s místním agendami, že? Dobře. A teď bych poprosil inženýra Jiřího Krista, který má taky svý bohatý zkušenosti a právě třeba tak byla teď řeč o těch malých nebo že o malých městech nebo prostě obcích, tak jak vlastně to vypadá tam, kde je samozřejmě jiná situace. Takže máš slovo. Děkuji. Já poděkuji jak za pozvání, tak za tu příležitost tady přednést své stanovisko. Řekněme, že právě účast místních akčních skupin jak v agendě MA21, tak jako členů Národní sítě zdravých měst je pokus o řešení toho problému, že opravdu máme úžasné bohatství v České republice více než 6200 obcí a měst, ale cenou za to je, že průměrná velikost naší obce je 1800 obyvatel. Asi není možné jinak vlastně zařídit dopad těch metod prosazování vyšší udržitelnosti, než ty obce nějak zgrupovat a buď cestou mikroregionu anebo místních akčních skupin je jim vlastně zpřístupnit to dobro a blaho takových organizací, jako je Národní síť místních akčních skupin. A říkám to s plným vědomím, my jsme Maska, která má teda 52 obcí, 60 tisíc obyvatel a naším členstvím, a je to už déle než 10 let, se nám povedlo vlastně propojení dvou světů, světu Národní síť zdravých měst, více zaměřená na udržitelný rozvoj, více zaměřená na
na ty možná i pro někoho příliš formální metody strategického plánování a řízení kvality a druhého světa národní síť místní akční skupin více zaměřená na komunitu, větší aktivizaci nebo využívání operačních programů. Masky dneska dělají 6 operačních programů a my jsme teda výborný zkušební králík, jak se nám v České republice daří nějaký integrovaný rozvoj mezi operačními programy a tak povědět, že se nám nedaří. Vlastně my tady rádi žijeme ve vlastních světech těch sektorových politik, ale navzájem, já jsem rád tady za ten příklad, že si ministerstva vyměňují pracovníky, to je zajímavé, takové styčné důstojnice, ale obecně to neplatí a my teda máme vynikající zkušenost jak s ministerstvem životního prostředí, tak s ministerstvem pro místní rozvoj, tak s ministerstvem průmyslu a obchodu, ale vždycky jenom separátně v tom bilaterálním vztahu. Ale jakmile se pokusíme o nějakou integrovanou akci, tak narážíme, že ta ministerstva se nebaví mezi sebou. A možná proto jsme tak rádi vlastně za prostředí té národní sítě zdravých měst, kde se pokouší, opravdu jako reálně pokouší členové, a mně je velmi líto, že jich jenom 130, že se pokouší, no 6200 obcí to není věru mnoho, že se pokouší o ten integrovaný holistický přístup a prostě není to jednoduché v těch našich podmínkách. Nevím, jestli to ve Švédsku nebo v Norsku, nebo kde to je jednodušší, taky to asi mají těžký, ale prostě tahle ta cesta je vždycky těžší, než si vybrat jedno téma a to téma prostě zvládnout, vyměnit ty žárovky, jak říkala Radka, pak to prostě propálit do médií a takhle si utřít ruce a říkat, my máme vymalováno. Podívejte se, jak jsme udržitelní. No nejsme, protože ty čísla, třeba spotřeba České republiky v energiích roste soustavně přes všechny jako indikovaná čísla, kde už jsme měli být daleko pod nějakých 1000 petajoulů. No nejsme. Prostě už dávno tady měla jezdit většina lidí v luxusní hromadné dopravě, do které dáváme stovky miliard. A nejezdíme, roste počet lidí, kteří jezdí individuální dopravou. A takhle bychom mohli jmenovat číslo vedle čísla. A právě to je ten náročnější přístup toho strategického plánování, ta politika založená na číslech, na datech, kdy nejde jakoby o marketing a greenwashing a prostě o zeleňování, ale jde o to, položte na stůl čísla a my řekneme, jak jste. A o to se, vlastně jsme se snažili jako hodnotitelé, někdy jsme dostali taky přes prsty, protože to může být i vlastně věcí těch nejvyšších kategorií, že nebylo úplně příjemné, když se řeklo, ale vy nejste úplně tady dokonalí, prostě tady třeba v územním plánování nebo v jiných oblastech se dopouštíte faulu, které prostě nejde vyvážit tím, že jste zase skvělí třeba v odpadech nebo něčem podobném. Takže já osobně mám názor, že letos to bude 35 let od listopadové revoluce, že vlastně Česko dospělo, vyčerpalo učivo toho prvního stupně základní školy, že teď jsme přišli na druhý stupeň a jestli jsme na prvním stupni byli šampioni a fenoménové, tak teď jsme přišli prostě někam, kde nám to zprvu asi úplně nepůjde, ty úkoly jsou daleko náročnější, na vysvědčení nebudou jedničky, ale budou tam, jsem tam nějaký čtyřky, doufám, že ne pětky, ale musíme teda zabrat a musíme to dělat daleko, daleko složitějc, náročnějc, ale to neznamená, že to musí být byrokraticky složitější, mi se líbilo tady prostě zaznělo třeba využijeme tu umělou inteligenci, ať toho hodnotitele dělá AI, jo, ne tady my s Pavlem, jako už starší pánové, jako ale je to objektivní, proženou se data toho města a vyplivne to číslo, já vám garantuju, že těch, co prostě si zaslouží Ačko, bude strašně málo, jo, protože ona, ta AI je nemilosrdná, jo, v tomhle tom, ta se nezakecá, jako my dva, jo. Nám stačil jsem tam chlebíček a přimhouřili jsme oko. Vzpomínám si diskuzi v Litoměřicích, jestli spotřeba, prostě vysoká spotřeba pitné vody je nebo není vysoká, no tak to je prostě to je pak těžký. No. My chceme být dáčko, tak hele, řekni, že není vysoká ta spotřeba a nekaž nám. Ale to bych musel jmenovat těch obcí víc, nejenom ne tom Litoměřice. Takže jsem za to pokračovat. Jsem za to pokračovat. Já bych byl prostě za to, aby se to stalo třeba právě tou doporučenou metodou pro daleko větší procenta měst a obcí. Neříkám povinně, to je vždycky těžké něco dát povinně, ale tak, jak Honza Kříž říkal o té bonifikaci, to by naopak bylo krásné. Rozumím tomu, že je to těžké dělat z úrovně toho sektorového ministerstva a i mně je líto, že to nezůstalo na úřadě vlády, protože pan premiér by určitě ocenil, kdyby měl takový silně analyticko-strategicko-plánovací
odbor, aby tam prostě dělali strategii udržitelného rozvoje vyváženě v oblasti konkurenceschopnosti a podnikání, v oblasti sociálních věcí a v oblasti těch environmentálních věcí. Takhle se má vnímat udržitelný rozvoj. A prostě já bych chtěl být jako ti Švédi, no, prostě štíhlí, krásní, zdraví lidi, vyváží zbraně, nikdo jim to nevyčítá, jo. Vysoká životní úroveň, prostě to, co se nedaří, o tom se nemluví, že jo, to se zamete někam a všichni prostě by tam chtěli žít. No tak prostě tohle je náš vzor pro ten druhý ročník nebo pro ten druhý stupeň základní školy demokracie a udržitelného rozvoje. Děkuji. Takže děkuji za takový optimistický. Tak, trochu optimistické, jo. Tak bylo taky dobrý zadání. Pavle, ještě můžeme. Mohl bych, Pavle, ještě s dovolením, omlouvám se. Myslím, že tady nezaznělo něco, co zaznít určitě má, a bylo by nespolečenské, kdyby to nezaznělo. Od začátku, kdy jsme začali s vytvářením místní agendy jako expertního pohledu na rozvoj měst, tak hlavní roli hráli experti. A za tohle to moc děkuju, protože ten expertní tým, který se vytvořil kolem místní agendy, byl vlastně velice unikátní, široce rozkročený nad tématy udržitelného rozvoje a všichni se tam velice snažili, věnovali tomu skutečně hodiny a hodiny nejenom při těch diskuzích, ale také při objíždění měst a jejich hodnocení a jejich tady celá řada a u online též, takže za tohle to velice děkuju a myslím, že tohle to si zaslouží ocenění a že by bylo škoda zejména tuhle tu věc ztratit, když už vlastně takový tým existuje, takže doufám, že právě tohle to se nějakým způsobem pro města jako poradní nějaký board může zachovat. Děkuju. Díky, no tak to je nebuřit. Odpený šledí, protože to pro ně bude velmi obtížné, že? Za té situace, která momentálně teda nastala. Dobře, a teď bych teda poprosil pana Jana Kurku ze SUSTO Sustainability Tools a asociace manažérek a manažérů udržitelnosti, aby nám řekl on pohled na věc, protože on dělal spousta těch, vlastně vyhodnocoval ty místní agendy v různých městech a podobně. Ne, já jsem právě z toho pohledu tak trošku outsider, protože já s místní agendou vlastně nemám vůbec nic co dočinění. A nejsem ani členem žádných pracovních skupin a nejsem pamětník jako vy a nejsem ani hodnotitel vlastně auditu udržitelnosti. Jsem v podstatě jakýsi dělník udržitelnosti. Já jsem spolumajitelem takové malé butikové konzultační společnosti, to je to SUSTO Sustainability Tools. Jsme vlastně konzultačka výzkumného poradenského charakteru, která se zaměřuje na tranzici k udržitelnosti. Našimi klienty jsou primárně teda velké korporátní společnosti a hlavně teda v tom světě ESG, který ten výrazným způsobem akceleruje. Nicméně i z povahy našeho nějakého zájmu spolupracujeme s několika vybranými samosprávami. A já právě nemám úplně nějaký, ani bych si nedovolil nějaký jako komplexní pohled na místní agendu 21. Spíš mám určitý střehy, řekněme, a jak se daří vlastně českým městům v řízení udržitelnosti s ohledem vlastně na agendu a na kousi naléhavost, která dneska vlastně s udržitelností přichází. A vlastně ta naše zkušenost, o které vlastně budu mluvit, vychází z toho, že pracujeme se čtyřmi městy. Jsou to všechno čtyři takzvaná urbektová města, která jsou zapojeny do evropských sítí a sdílení zkušeností v oblasti udržitelnosti. Já bych tady vypíchnul primárně hlavně teda zkušenosti z Jablonce a z Košic, protože ty jsou součástí takové, řekněme, jako nejprogresivnější skupiny měst, kde jsou města jako je Valencia, Malmö, Mannheim a další vlastně trendsetři udržitelnosti, kteří v podstatě jako jsou mílovými kroky nám vzdálení. Nicméně vytvořili tuhle skupinu, jejímž cílem je vlastně jako sdílet zkušenosti a rozvíjet vlastně znalosti a nějaké postupy v oblasti implementace. Protože na co my tady neustále narážíme, velké množství různých strategií, ať už to jsou adaptační, mitigační, dokonce dneska už vznikají i na úrovni měst strategie udržitelnosti. Problém je potom vlastně s tím samotným managementem a jejich implementací. A co tady vlastně bylo už několikrát řečeno,
že vlastně česká města se v klíčových otázkách nějakým způsobem dále moc posouvají. A ta zkušenost další vlastně vychází i z publikace, kterou jsme zpracovávali pro Ministerstvo pro životního prostředí a Ministerstvo pro místní rozvoj, i tady s kolegy, která vlastně mapovala příklady dobré praxe v udržitelnosti českých měst. My jsme zmapovali asi 230 projektů, z nich jsme vybrali nějakých 45, které jsou potom zachyceny v této publikaci. Pokud někdo máte o tu publikaci zájem, ještě se vám nedostala do rukou, já mám tady ještě pár výtisků, tak vám nějaký určitě daruji. A z toho nám prostě vylezly nějaké zkušenosti. Já jsem si z toho vypíchnul 5 takových postřehů. 3 postřehy mají vlastně povahu jakýchsi bariér, 2 postřehy jsou v podstatě jakési inspiratory. Ta klíčová bariéra, kterou my vlastně u českých měst vidíme, a je jedno, jestli jsou městy zapojenými do místní agendy nebo nikoli, v podstatě jako neschopnost prioritizovat témata ve vztahu k udržitelnosti, neschopnost posuzovat vlastně jako význam jejich reálných dopadů. A typicky se to ale projevuje i v té místní agendě, která je potom jako zavalená obrovským množstvím indikátorů, kde v podstatě všechny ty dopady jsou jako smíchány do jednoho obrovského hrnce a není úplně tak jako zřejmé, co je ta priorita ve vztahu k urgenci udržitelnosti, kterou dneska vlastně bychom měli řešit. Já jsem tam záměrně dal ten obrázek takzvaných planetárních mezí, což je v podstatě takový jako vědecký koncept, který ukazuje, jak my jako planeta nebo jak my jako lidstvo působíme na planetu v klíčových aspektech, který vlastně ukazuje, že když se podíváme potom na jeho časovou osu, přes všechny úsilí, přes všechny SDGs, přes všechny Green Dealy, ten naše působení na planetu neustále zhoršuje. A je to vidět na českých městech. Česká města se často jako v uvozovkách prsí různými povedenými dílčími aktivitami. Když se podíváme na to gro, co je hlavně teda dopad na klimatickou změnu, dopad na biodiverzitu a další věci, tam stále prostě se nikam jako moc neposouváme. A z našeho pohledu je tohle v podstatě jako největší bariéra. Nemáme k dispozici žádný nástroj, který by pomáhal českým městům prioritizovat skutečně významná témata a manažovat, reálně manažovat ty dopady a posouvat se dopředu. Tím druhým tématem, nebo tou druhou bariérou, kterou vidíme, je vlastně jakási absence radikální spolupráce, která v oblasti udržitelnosti je prostě nutná. Když se podíváme vlastně na ekonomickou sílu měst, tak ty z povahy jsou schopný ovlivnit 2 až 3 % lokálního ekonomického trhu. Jsou jako velmi limitované síly, jak něčeho jako na té geografické oblasti dosáhnout. Zkušenosti z progresivních měst, jako jsou třeba ty zmiňované z té urbektové sítě, ukazují, že pokud nezapojíte, velmi intenzivně nezapojíte místní biznis, místní akademický sektor a místní občanské iniciativy, budete paběrkovat a budete dělat relativně málo impaktové aktivity, což opět vidíme jako do velké míry na českých městech. Třetí věc, která nám z našeho pohledu brání jako výrazně se posunout v oblasti udržitelnosti, je v podstatě z povahy vlastně institucí, které vlastně jako samosprávy jsou, je určitá kultura řízení, která neprospívá příliš inovacím. V podstatě samosprávy do velké míry jsou jako velmi hierarchizované, velmi striktně řízené, nejsou to zrovna prostředí, v kterém se daří jako radikální inovace vyvíjet, natož testovat, natož potom jako škálovat. Pokud se bavíme o udržitelnosti, celá řada těch témat prostě nebyla ještě úplně zavedená, nebyla nějakým způsobem oskoušená, je potřeba jí prostě do velké míry testování, do velké míry dělání chyb, což zrovna jsou určité procesy, které víme prostě zejména byrokratický aparát na úrovni samospráv není nějak jako motivován. Naopak spíš se jsou ti lidé trestáni za to, když udělají nějakou chybu, což samozřejmě do budoucna potom nemotivuje se do žádných jiných, ne zrovna z těch věcí. Takhle ty tři vlastně bariéry my vnímáme z praxe těch měst jako tak nejzávaznější. Mohl bych o nich mluvit jako dlouhou dobu a mohl bych zmínit i celou řadu dalších. Jenom to zmiňuji jako z toho titulu, že osobně si nemyslím, že otázka zní, jestli agenda 21 má pokračovat, nemá pokračovat, jestli se má nějakým způsobem modifikovat, nemá se modifikovat. Ta otázka by podle mě měla znít, jak můžeme českým městům pomoct se radikálně posunout v managementu udržitelnosti, tak aby jejich reálný výkon v té oblasti se jako efektivně posouval, ale výrazně posouval, protože třeba v oblasti dekarbonizace ty cíle jsou jakože velmi ambiciozní. A
My nemáme systémový nástroj, jak to vlastně jako samospráv posouvat. Teď ty dvě inspirace. Jedna ta inspirace je právě ze soukromého sektoru. Právě v souvislosti s trendem, který se nazývá ESG. V podstatě v momentě, dokud se vlastně nechalo na soukromých firmách a finančních institucí vlastně řídit udržitelnost dobrovolně, tak ten výkon byl velmi nemastný neslený. Jakmile se to udělalo povinné minimálně v té podobě, že se musí transparentně vykazovat, jak přesně v té oblasti působí, jaký mají výkon, tak najednou vidíte, že ty firmy a ty finanční instituce, kterých se to primárně týká, radikálně začínají to téma řešit. Dá se předpokládat, že v blízkých letech uvidíme jako velmi zajímavou proměnu celé řady českých firm směrem k udržitelnosti. Myslíme si, že zavést jednotná pravidla reportingu, který bude schopný posuzovat tu významnost, jak jsem o tom mluvil na začátku, současně to ideálně i provázat s nějakými motivačními nástroji, jak to tady bylo řečeno, byť chápu teda, že to není úplně jednoduché, jsou věci, které dokážou rozhýbat jako reálnou cestu k udržitelnosti vpřed, a ne jenom nějakou komunikačně osvětovou rovinu, která jako ve finále tam nás výrazně posouvá. A ta druhá inspirace je inspirace teda ze Švédska, to tady bylo zmíněno, takzvaných lokálních dohod, respektive jakýchsi kontraktů, které byly vlastně i rozvinuty v souvislosti se zelenou dohodou pro Evropu. Jsou to takzvané lokální zelené dohody, které právě dokážou za velmi silného zapojování místních aktérů, ať už to je biznis, akademický sektor, nebo tak, jak jsem o tom mluvil před chvílí, vytvářet silné koalice, partnerství a spojenectví a realizovat radikálně udržitelné, radikálně dekarbonizační projekty, mobilizovat lokální zdroje nad rámec jenom rozpočtů samospráv, ale i právě těch ostatních aktérů, a společně se fokusovat na konkrétní projekty, na konkrétní aktivity, nikoli na nějaké košaté strategie, kterých prostě pracujete 3 roky, vylámete si na tom veškeré zuby, kompletně celý politický kapitál, a pak vás prostě volby to vymění a nikdo už tu strategii nerealizuje. A tyhle ty lokální dohody jsou zejména teda v té severní Evropě, ale už v západní Evropě se postupně rozbíhají. Něco podobného chystá právě teď i Jablonec, na něčem podobném pracují i Košice, takže už se to dostává i do zdejšího prostředí. Ta inspirace tady je, ty zkušenosti už tady taky jsou, a to jsou právě za nás z našeho pohledu ty postupy, kterými je dobré se prostě v oblasti udržitelnosti věnovat. A tolik je můj nášup. Děkuji, já už jsem vám slíbil, že se stavím na kafe, protože každopádně je velmi zajímavý, to jako tady nás s tím obeznamujete, a bude zajímavý, jak se to ale bude vyvíjet dál u nás. A jedna z možností je, že by se to ochopili teda i místní agendy, jo? Ale to vidíme, jak to všechno bude. A teď už máme poslední vlastně panelistu, paní inženýrku Lenku Šmejdarovou. Dobrý den, už mi tam k tomu asi mluví i někdo další. Já zkusím být velice rychlá, protože už máme opravdu málo času. Já bych jenom asi opakovala své předřečníky. Já v podstatě z pozice ministerstva vnitra... Paní, jako malý moment ještě, jo? Já se musím rozloučit. Pardon. Já se musím rozloučit, protože já už musím jít, já mám určitě tři další zkusky. A já bych k tomu jenom řekla jednu důležitou věc. Pokud chceme dát samosprávám to, co tady bylo na jednom slide, že potřebujeme mít odvahu k řešení a nalézání inovačních řešení a jejich uvádění v praxi, tak pak jako když demagogicky, jak si řekneme žluté lampy, pak si umyjeme ruce, že máme hotovo. Ne, žluté lampy jsou důkazem toho, že musíme podporovat lidi, kteří jsou odvážní a dokáží to někam posunout, a pak to, co udělají, ostatní vemou jako standard. Takže ono vždycky jde i o tu interpretaci. Zavádět reportingy na něco je vždy zkostnatělý systém. Protože ty priority... To nezastavíte. Ale ty reportingy nás budou vždycky tahat zpátky. Protože v tom reportingu popíšete to, co bylo, a ne to, co bude. Takže chápu, že to je jako zajímavá disciplína. Nicméně klíčem k místní agendě a k 21 za mě je jediné chytat trendy,
dávat odvahu k tomu, aby se realizovaly inovační řešení a oceňovat ty, kteří jsou schopni ty inovační řešení uvést v praxi a pak je zařadit do standardu. Ale každý rok to, co je nového a významného, se pojmenovává nově, protože podívejme se na COVID, podívejme se na energetickou krizi. Ty priority se nám za poslední 3 roky úplně někam otočily jinam. A kdybychom to měli někde v nějakém reportingu napsané taxativně, tak se do toho ti, co dokázali rychle reagovat, nikdy nedostanou. A ještě k té rezilienci, kterou Svaz města a obcí pojmenoval, že by měla být naroveň, anebo ještě výše postavená než je Green, tak principem rezilience je pevné jádro a odolná skořápka nebo odolný obal k tomu, aby dokázal reagovat a pružně se přizpůsobovat bez ohrožení toho druhu, toho vrchu a vlastně existence toho daného systému nebo toho daného jedince. Takže pokud ta agenda bude dál, tak jak byla nastavená, tak musí být pevná ve svých základech, ale dostatečně pružná k tomu, aby dokázala reagovat na inovační, nové řešení, nové trendy a hlavně nové situace. Tak pár. Děkujeme. Ještě než odejdete, tak vám souhlasím, nicméně, pokud jste ten dál, ale jsem nějakou jakékoliv inovací, tak jak to chcete udělat, jestli paní, to bylo zreportováno? Jsi vám to říká. Ne, tak se to neřekla, tady absolutně popíráte to, že reporting je špatný. To si nemyslím, to jako je pak opravdu pohlejte si. Reporting jako takový, vám řekne to, co bylo. A to se shodneme. To se shodneme. A ten úkol je, jak dát do toho reportingu a zhodnocení to. Bude. No, ale to pořád neodpovídá na vaše bavání, na vaše standardy. Ale vy právě musíte jakékoliv zlepšovací návrhy a inovace. Reporting to neudělá. Pokud vy řeknete, že v současné době nejvíc inovační jsou žlutý lampy, takže každá, která bude mít žlutý lampy, tak jde in, ale za rok přijde někdo a řekne, už čistý lampy ne, biodynamický lampy, ty jsou lepší, ale vy je nebudete mít v tom reportingu. Takže tam jde o to, aby ten core toho reportingu, aby jsme se to totiž, vy to máte celý nastavený na kontrole. A na tom, co bylo? Ale reportujte, já vám to je určitě nezapomínám. Je to na tebe hodnocení. Tady absolutně podpírání toho, že byla myslná. Je to o kontrole, je to o sebehodnocení. Je to o tom, ale vy si hodnotí, ano, to, a to vám nikdo nebere. Ale řešíte, co bylo. Vy potřebujete motivovat k tomu, co bude. Na základě měřitelný žád. Ale vy posunete je to vazbu a to máte. A vy, ale pane ředitele, my si vůbec nerozumíme. Jako já teda musím se tady trošku taky zastat, jo, no. Protože opravdu, jako k čemu, jaká je přidaná hodnota toho, když každý druhý rok nebo každý rok ta obec skládá parametry, co vytejká v čistírny, nebo jaká je kvalita pitné vody. Prostě reportujeme, to jsou sestavy, křivky, jak se to jako mění, jaká je přidaná hodnota tohoto ukazatele. Je to zahlcující, ty data prostě mají místní vaky prostě někde. Je to tam, já jsem ty audity... Pane ředitel, já jsem viděl, pár hodnotil. Já vám hodnotit. A kde bereme? My to oprávnění neustále hodnotit ty druhé. To je absolutní změna paradigmy. My se hodnotíme sami sebe. Já bych poprosil, aby se tam čeká paní Dřevěrka. Jdeme v tom pokračovat. A jakým způsobem hodnotíme to, jakým způsobem jste to prodělá, zavádí standard a pokračuje to dál. Dobře, prosím vás, já se omlouvám, ale mám ještě jednu sukrát, tak čekám v rádě. Takže bych prosil, abyste opravdu, kdo chce diskutovat, přišel jsem dopředu, máme 50 lidí jako online. Potom, teďko ještě, prosím vás, teďko ještě paní inženýrka Lenka Švejdarová z podporu strategického rozvoje a koordinace veřejné správy Ministerstva vnitra České republiky. Omlouvám se, že jsme ji takto přerušili, ale
Zase jako paní magistra musela prýt. Já jsem odcházel, jo, nechal tady pana Dana Hajka v 6, mu pryč. Jenom, abyste si jako nějak, na to je tady hodinu a půl vlastně. Jako dobře, co, ještě není 6, no, všechno ještě zvládneme, pane, super. To jsme řediteli, jo, dobrý. Tak dobrý den ještě jednou. Já to vezmu velice rychle. Já souhlasím s tím, co řekli mý předřečníci. Je potřeba v podstatě tady ty činnosti v oblasti jak kvality, tak udržitelného rozvoje posunout někam dál, tak aby to samozřejmě vyhovovalo i městům a obcím, tak jak říkala paní ředitelka Vladyková. Na druhou stranu, tak jak já 10 let za tu dobu, co pracuji na ministerstvu a co místní agendu znám, tak v podstatě vidím tu činnost těch obcí, jak jsou v podstatě ty, co dělají tu místní agendu, respektive jsou národní sízavých měst, jakým způsobem fungují v oblasti strategického řízení, strategického plánování, participace a dalších aktivitách, jak mezi sebou ta města spolupracují, jak sdílejí své zkušenosti a dobrou praxi. To znamená, opravdu beru to jako nástroj pro motivaci těch obcí dělat něco nad rámec v podstatě svých povinností, opravdu dělat něco dobrovolně. Takže tohle bych určitě podporoval, aby to pokračovalo. Samozřejmě to, co se bude hodnotit a reportovat, to už je asi na té dohodě expertů nebo pracovní skupiny k místní agendě. Tímto bych to asi uzavřela a děkuju. Budu samozřejmě dál poslouchat, co se tady bude diskutovat, protože ta diskuze je určitě přínosná. Ředitel nás varoval, že v 6 hodin přesně musí odejít. To znamená, směřujte ti z vás, kteří máte k němu dotazy, tak prostě šli by. Jestli byste mohla ale přijít k tomu, aby bylo přijde. Jestli se podíváme na to. Pana Bělonoho, který tam lidi, ale dostalo se na ně. Jo, tak jestli by teda pan kolega Bělonohý mohl nějaké přečíst a pan vrchní ředitel by na to mohl teda reagovat. Jo? Určitě děkuji. Já zkusím vytáhnout dotazy na pana vrchního ředitele. Pak třeba některé drobnosti už probereme s panem magistrem Majkem. Čili první zásadní dotaz, zda byla provedena analýza stávajícího stavu místní agendy, s jakými výsledky, zda existuje analytický podklad, na jehož základě bylo učiněno rozhodnutí o změnách a jestli byste nám mohl říct vlastně o konkrétních vlastně prvcích toho rozhodnutí o změnách. Tak analýza fungování MA21 nebyla provedena. No, tak to nebyla prostě, žádná není, máme na to nějakou dobu, aby jsme se teda tím tématem prokousali. Analýza jako odborná, jestli hledáte nějakou analýzu, tak to není. Ty zpětní vazby tady ale nějaký dneska padly, taky jste slyšel, prostě jste tak hodně, jako, že to chcete držet, jak to je. A dneska tady zaznělo vlastně, že je potřeba asi to trošku změnit, upravit, no, protože to není jako dobře teď nastavené. Tak jenom prostě je potřeba jako na to mít klid a čas, mít ty tlačidlo, abych vám tady jako přestránku analýzu, není analýza. Potřeba se zamyslet nad tím, že určitě pozitivní klesá, je potřeba toho vtáhnout moderní, nová témata, prostě jak poplatní v dnešní době a to se provede. No a najmeme na toho nějakého experta, prostě ještě můžeme pak i s váma třeba říct, jestli chcete spolupracovat na tom nebo ne, ale jako analýza k tomu, že bylo učiněno rozhodnutí, že bude změna, tak nebyla. Já jsem nucen tu změnu udělat proto, že v tuto chvíli mám na to jedno tabulkové místo. Jedno tabulkové místo. Ne mým rozhodnutí, jedno tabulkové místo. Že potřebuju prostě nějakým způsobem se jako i od tohohle odrazit, abychom se dál v agendě mohli pohybovat. Protože my si to nezjednodušíme a jestli tam nebude nějaký zásadní jako posun v tom zjednodušení, tak to nemáme šanci jako ministerstvo udržet. Že to nedělá Cenia, není moje rozhodnutí. Musíte na pana ministra. Fakt jako není moje rozhodnutí. To my víme, že to není vaše rozhodnutí. To je jasné. Jestli můžu, já osobně to vnímám tak, že prostě místní agendu zajišťuje ministerstvo životního prostředí a zajišťovalo, jestli k tomu mělo svoji příspěvkovou organizaci, který zajišťovala datové záležitosti,
To je potom jiná věc a to je samozřejmě rozhodnutí ministerstva, to vůbec nenapadám. Ale přesto by mě zajímalo, vy jste řekl, že trvám na záležitostech, které byly, ono to tak nebylo, protože se vlastně projednávaly aktualizace místní agendy, ale přesto se opakovaně zeptám vlastně, co bylo tou příčinou vlastně toho rozhodnutí o tom, že to je všechno špatně a že to má být jinak. A možná ještě dotaz, protože vlastně mluvíte v množném čísle, tak jaký tým vlastně o tom rozhodoval? Byla to nějaká společnost, která spolupracovala přímo s ministerstvem, která dělala screening agent CEMIE, ta rozhodla nebo navrhla panu ministrovi, že tato agenda se bude přesouvat na ministerstvo. To, že jsou tam věci, které jsou potřeba měnit, tak věřte tomu, že si tak dvakrát do roka jsem měl kontakt s paní architektkou Petrovou a snažil jsem se jí přesvědčovat, aby se ta agenda objevila a změnila. Bohužel se to nestalo. Jenom jakože to probíhalo jako průběžně, ale bohužel prostě ona byla taková, jakože to chtěla tak, jak to je, nechat, spíš taková jako rezistentní, bohužel se to nepovedlo. Ale ta CENIA je úplně z jiného boku. To v tom fakt jako já prostě nemám, to prostě bylo rozhodnutý způsobem. A teď je teda příležitost se nějakým způsobem dohodnout, jako co dál. Dobře, a zeptám se, když vlastně jste byl zván na jednání pracovní skupiny, kde se mohly projednat tyto záležitosti. Znáte se, tak je to nějakého důvodu. Pod sebou pana ředitele Kažměrského. To je ředitel odboru, který tam měl chodit. Mám pocit, tady pana magistra Hájka, tak proč bych tam měl chodit já? To není jako, je těch skupin strašně moc, já se omlouvám, ale prostě jako proč zrovna jako chcete po mně, abych chodil na pracovní skupinu? No, to tako, tam je ještě další dvě úrovně pode mnou nad paní Petrovou. To byla prosba pracovní skupiny. Protože proč mě konkrétně? Já se necítím být expertem na udržitelný rozvoj. Tak ne. Dobře, děkuju. Tak další dotaz, proč teda nebylo pro tu pracovní skupinu poskytnutý žádný zadání k úpravě místní agendy a vlastně pracovní skupina o tom nebyla až do poslední chvíle informována, když vlastně byla informace, zazněla interní informace, že od října bylo rozhodnuto o změnách a 23. listopadu na posledním jednání, tak vlastně tam nebyla poskytnuta žádná informace. Proto vznikl i ten dopis směrem na pana ministra, protože prostě jsme tam postrádali ty informace. Já mám ještě doplňující dotaz a sice pracovní skupina v současné době nemá vlastně šéfa, protože paní inženýrka odešla z důchodu. A nebylo to předaný, a to je to zvláštní, že není vůbec jako zabezpečená, jo? Že není zabezpečený vlastně vůbec to předání, nebo ta kontinuita toho, jo? To je divný. Souhlasím, já si myslím, že ta pracovní skupina by se měla využít jako i revizi. Ti lidé, co jsou součástí toho týmu, tak by měli být vlastně koptáni toho, aby dali tu zpětnou vazbu a navrhli, jak by to mělo fungovat dál ve smyslu toho, že ministerstvo je trošku omezenější než CENIA z hlediska toho, jak to pokryje a jsou tady nějaký nový témata, kterých by bylo dobrý do toho zapracovat. To znamená, tady se stane to, já teda nevím, proč tady není pan kolega Novej, by tady dneska mohl být a vyslechnout si to, ale každopádně ta pracovní skupina bude muset být zjená, jestli to bude Daniel Hájek nebo Tomáš Kažměrský, to se tě dohodneme, ale je potřeba kontinuitu, to se má souhlasím, aby to bylo zajištěné. Tak jestli můžu další dotaz. Takže vlastně my svoláváme, čím by bylo fajn, aby se co nejvíc svolala. Dobře. Máte popsány nějaké konkrétní věcné informace k tomu, k jakým změnám má dojít, když vlastně zazněla ta informace před 4 měsíci, o tom bylo rozhodnuto. A jestli byste nás mohl s těmi konkrétními informacemi seznámit a jaké vlastně jsou stavené nové cíle pro změny. Já vám to řeknu úplně na rovinu. Ta původní idea byla, a já jsem ten audit nezadával, já jsem nebyl u toho zadání směrem ceny. Ta původní idea byla, nebo respektive to, co jsem poprvé já získal, rušit. Nebyl jsem u toho. Že teď já jsem jako ve stavu, kdy tomu chci spíš pomoct, aby se to napravilo, pomohlo se tomu. To znamená v tuhle chvíli o tom, že já bych se hrozně díval tak do minulosti, ale v tuhle chvíli se spíš podívat jako do budoucnosti, co dál, co s tím dál, jo, protože jako fakt to může dopadnout, tak se ho zruší, bude z toho nějaká kritika, ta odezní a je konec.
No, prostě tak to bude vypadnout, tak to čas takhle se to děje. Jenom pojďme se spíš dívat do budoucnosti s tím dál. Dobře, tak já se zkusím podívat do nejbližší dobu v budoucnosti, protože vlastně vždycky před koncem následující kalendářního roku byl nastavený harmonogram činnosti, aktivit a hodnocení. Samozřejmě v tuto chvíli, když bylo oznámeno, že nebudou probíhat audity, tak se nebudu ptát na audity. Budu se ptát, kdy budou obnoveny audity. Nicméně, jestli je nastavený harmonogram a už ano, tak kdy bude zveřejněný harmonogram v realizaci místních agent v letošním roce. A zároveň mám teda potom druhou otázku na pana magistra Hájka, jaký je, jestli je stanovený termín, konkrétní termín jednání pracovní skupiny. Termín pracovní skupiny stanoven nebyl. Je to samozřejmě členové dostatečném předstihu informování. Jestli to je, co to je k termínu pracovní skupiny. No, já nevím, jestli teďka. Se mám chvíli s tím předchozím diskusím. Rád bych ještě možná dodal, že nikdo netvrdil, že máme pracovní skupiny nebo místní agenda 21 je zcela špatná. Ta reakce ministerstva, nebo ta revize, ke které musí dojít, není primárně teď aktuálně z toho důvodu, že byť byla diskutována možná revize, ale primárně nás k tomu nutí, řekněme, personální kapacity na straně ministerstva a ceny. Jak bylo uvedeno, prostě ministerstva dostali od vlády zadání snížit kapacity a prostě ministerstvo prostě poskočilo a neřeklo super, výborně, zrušíme oddělení na Cenia, protože prostě nemáme rádi místní agendu 21. Prostě to bylo o tom, že je to nějaké rozhodnutí, které bylo prostě učiněno a ministerstvo na to musí reagovat. To znamená, reagovalo na to, ta souhra okolností prostě byla bohužel velmi nešťastná. Sešla se změna na ceně a sešla se i ten odchod paní kolegyně nebo kolegyně Petrové. To znamená, ano, je tam i nějaká diskontinuita z hlediska třeba právě toho, že pohání nebo zprávy pracovní skupiny k místní agendě. Nicméně počítáme s tím, že už tady zaznělo, budeme využívat a jak bude následně, a vracíme se k tomu, vracíme se k té analýze. Pan vrchní ředitel už tady zmínil, že ta analýza, zmínila to i pan minister, respektive zmínila jsem to i já v rámci toho našeho jednání, které jsme měli v prosinci, respektive bylo to i dostatečně napsáno v tom dopise, respektive v tiskové zprávě, která byla zveřejněna, že teď ministerstvo v letošním roce k té revizi přistoupí ve spolupráci s pracovní skupinou, respektive ve spolupráci s realizátory, kteří na tom budou chtít spolupracovat. A to znamená, harmonogram není teda jenom pro pracovní skupinu, ale není ani přesný harmonogram pro místní obhajoby. Protože ve chvíli, kdy předpokládáme, že budeme místní agendu revidovat, nepředpokládáme, že by probíhaly ty audity nebo respektive ty místní obhajoby v tom stavu nebo způsobem, jakým probíhaly v minulosti nebo do minulého roku. Chápu, že to je příjemná situace, ale prostě nebudeme teďka říkat, uděláme nenaplánujeme audity ve chvíli nebo místní obhajoby ve chvíli, kdy prostě očekáváme důležité změny v tom systému nebo v tom nastavení těch procesů. Prostě já ano, snažím se to tak i vysvětlovat, řekněme, realizátorům, kteří mě kontaktují,
a že prostě takhle ta situace nastala. To je na mě všechno. Jestli teda se mohu ještě jednou zeptat, kdy bude ten harmonogram alespoň přibližně nastaven a na kdy se počítá s jednáním pracovní skupiny, když není určen konkrétní termín? Řekněme, v průběhu března by mohlo dojít k jednání pracovní skupiny místní agendu. Co se týče harmonogramu dalších kroků, bude záviset na tom, řekněme, na tom, kdo bude realizovat nebo kdo nám bude pomáhat, nebo na rychlosti jeho práce, navíc současného stavu a řekněme, to nejen místní agendy, ale i těch, řekněme, podobných systémů, protože už tady zaznělo, že těch přístupů je poměrně mnoho. Část těch přístupů řídí ne zrovna třeba zrovna MŽP, ale i jiné rezorty. To znamená, je třeba si říct, jestli není možné nějakým způsobem ušetřit cíly a některé oblasti, které jsou upravené jinými systémy, není jako možné upustit nebo nějakým způsobem je více provázat, aby se ty prostředky a kapacity, které mají rezorty méně a méně, tak aby se efektivně využívaly. To znamená znovu, jako nebudu teď tady říkat harmonogram přesný dalších kroků, omezím se tedy na, řekněme, velmi indikativní termín setkání pracovní skupiny k místní agendě. Máme ještě 5 minut na pana vrchního ředitele, takže můžeme se ptát i my. Přesně. Budete se ptát? No, pan vrchní ředitel mezi něm odejde, já jsem chtěla být pár. Jo. Dobře, no, ale... Já se hrozně omlouvám, ale já jsem si taková, že to bude na placa. Situace je stejná, jako by jsme tady měli, že jo, redukci na inspekci. Ministerstvo chtělo ušetřit, já to neříkám, že prostě nějak tomu nebylo dobře, nebo tak. Vlastně pan ministr opakovaně posílá na tyto debaty, nebo teda po druhé, aby to vlastně jako neřekla, že mnohokrát. Bylo to už o inspekci, kde jistým způsobem zahraje ještě o daleko horší věci, protože když bude málo kontrolovat, tak víme, co bude, že jo, podniky. Takže tady je ta situace zase. Pan ministr vždycky pošle někoho, kdo to vlastně nevymyslel. Jo? No to je úplně stejný. Jo, ta situace je úplně stejná. My jsme pozvali pana ministra. Ano, vždycky pozveme pana ministra, nevím, proč teda neposlušle toho, kdo to teda se s tím sdružuje. Jo, to bylo stejný na inspekci. Za druhý, nebyla předtím žádná analýza, nebo možná, nevím, jak to bylo, prostě byste něco říkali, tam něco proběhlo, ale já třeba vím, že na té inspekci ta analýza byla velice chabá, tady to začíná vypadat taky. Já jako, i když se někde má šetřit, tak aspoň předtím třeba ta Cenia měla ty údaje, tak to prostě mohla zrevidovat. Za druhý, já rozumím i tomu, že třeba všechno, a nejsem v tom jako úplně, já jsem tu agendu nikdy, já jsem byla třeba místostarostka na 12. před životním prostředí, tady kolegyně pana místostarosty, ale nebyla jsem prostě přes tuhle agendu přímo, i když samozřejmě ji sleduju, protože životkem už se souvisí, já ji považuji za velice užitečnou, i když tam můžou být některý ty, který prostě nejsou úplně správní, vy máte úplně pravdu, prostě, co tady pan kolega říkal, no, o tom prostě státní zpráva, no. A hlavně ta státní zpráva je opravdu taková, že ty úředníci, tím, že se straší a udělá chybu, tak se prostě bojí cokoliv udělat a já třeba vím, že kolikrát jsem to brala já na svá bedra, jako ten politik. Jo, tam je potřeba, aby se za to vždycky postavil. No. Takže prostě chci říct, že to se proběhlo úplně špatně, že si myslím, že ta agenda je potřebná už třeba z mýho pohledu jenom proto, že ta účast veřejnosti, protože jsme stát, který trpí obrovskou korupcí, zase si to řekněme úplně na placatu, je to tady tak, dokonce ve vnímání korupce jsme vyšli na nějakém, teď nevím, jestli 27. nebo 47. místě, je to ostuda a prostě to, já to vidím, že tohle je i takový určitý hlídání prostě tý samosprávy. Jo? Jakože ta účast je prostě jenom samospráva,
tady v tom procesu musí seznamovat občany se svými záměry, projednávat je, a když si třeba potom něco udělá, to tak aspoň něco se ví a něčemu se zabrání. Takže, pardon, omlouvám se, jenom takhle pár slov. Já potřebuji jenom říct jako nějaký stanovisko, aby jsme se rozuměli. Aby jsme se rozuměli. Moje stanovisko k tomuhle tomu. Za prvé, stotožňujeme se s tím, že je potřeba mít nástroj udržitelnosti na lokální úrovni. Za prvé. Jo, prostě to tak je. Jako já to chci, kolegové jsou volili tak, aby to bylo, aby jsme to dál udržovali do tohoto agendu. Za druhé, to už jsem říkal před tím auditem, nebo před tím, než vznikl problém s cení, je potřeba tento nástroj inovovat. Vtáhnout do toho ESG prvky, vtáhnout do toho prostě modernější metody, další témata, digitalizace, adaptace a další věci. Prostě bez toho se nehne. To, co tady dneska zaznělo, prostě i od vám. Proto se budeme o tom bavit. Vás přizveme, musíme poptat možná i vás, třeba nevím, někoho, kdo prostě jako nám s tím tématem pomůže, aby jsme to dali trošku víc dohromady. Musíme to zjednodušit z hlediska byrokracie. To je prostě další věc. Je to náročný. Ty zpětný vazby, primátorka Jihlavy taky opakovaně mě říkala, prostě je to moc složitý, prostě něco s tím udělejte. Jo. Takže to je už 2 roky nebo 3 roky zpátky, říkala mi to. Pak je to šlo. Už není, ona byla tehdy. Ona už není. Už není. No ale fakt takhle jako pro domů. Ano, byla. Byla. Tak, za čtvrtý musíme to přizpůsobit tomu, jak na tom městském ministerstvu kapacitně je. Máme fakt jedno tabulkové místo, jsme asi schopni někoho poptat, prostě externě, jsme schopni potom do toho v každém případě nějaké peníze, protože ESG je téma. Je silný téma. A přesto ESG tam můžeme do toho vtáhnout prostě nějaké peníze jako bonifikační. Ale musíme to tomu trochu přizpůsobit. Se omlouvám, ale prostě monitorovat to, jestli má někdo kapavku a syfilis dneska, není téma prostě. To prostě není téma. Takže tohle prostě potřebujeme zlepšit, změnit a pak to půjde. Jo? Takže já jako říkám tady svoji pozici, kolegové jako jdou do toho se mnou, nebo musí teda to jde. A prostě budeme to se snažit dál posouvat. Dejte nám prosím nějaký čas na komunikaci, já se nebráním žádný komunikaci, protože jsem tady, ono by se pak nevěděl. Já bych měl dopis, tak nikdy jsem to, že mě stopil nebo na to neodpovídal. To není moje, to není moje. Takže někde zůstal nahoře, nevím, co se stalo, takže prosím komunikujte se mnou. Se bál, no. Někdo se bál, no. Ale prostě. Městech měst. A na rozdíl paní Ladikovi se nemyslím, že reporting film nemá význam. Jestli reporting opravdu má potenciál proměnit tu podnikatelskou sféru, ale tam je důležité to, že je to navázaný na ty finanční nástroje. Proč ty místní agendy vlastně financovaný na základě tohohle toho? To je jako ten nástroj, jak to zvýšilo. Já mám jeden dotaz ještě, protože je samozřejmě pracovní skupina, ale ta je většinou složená ze zástupců ministerstev a podobně. Ale pokud chceme participativně, tak jak to bylo napsáno v té zprávě na tom ministerstvu, tak by bylo potřeba oslovit taky teda ty, koho se to týká, to znamená ty municipality. Čili jestli byste souhlasili s tím, tak my bychom samozřejmě vám s tím třeba pomohli a podobně, že byste nás pozvali ale na ministerstvo, protože my za tohle musíme platit a tak dále, jo, když to vy tam máte ty místnosti. Takže bychom se tam teda sešli zase v nějakém tom, to bychom se domluvili, jo, jak to udělat, protože to bude potřeba prostě i na základě zkušenosti a hlavně zkušenosti těch municipalit, co oni potřebují, že jo, udělat ten needs assessment a tohle všechno, jo. Takhle dotaz. Potom je tam dotaz, dále, ano. Já jsem se chtěl zeptat, kolik lidí se teda do teďko věnovalo této agendě a kolik lidí se bude věnovat teď. Jsem řekl teda jeden a teď bylo kolik, jo? Pro nějakou představu, že těchto personálů bychom dále, ale jo. Tak,
Takže tomu věnovala paní. Bude to to zlepšovat, takže to je dobře. Bylo to 1+3. Jedna paní, jedna paní Petrová, Maruška u nás na ministerstvu to dělala. A tři na té. Tak to je jenom na jednoho. 4 na jednoho. Respektive počítáme, možná jenom doplním, počítáme s tím, nebo rádi bychom pokračovali v externí spolupráci s kolegou, který měl na starosti bránku databázy, aby respektive jsme domluvili Scenia, že i Scenia bude nadále alespoň, řekněme, technicky obhospodařovat současnou databázi, nebo teď webu. Respektive, že bude ještě kolega učitelá, z kterého ještě všichni znáte, nebo minimálně, kdo se pohyboval přímo v agendě, by i nadále nám nějakým způsobem pomáhat se zprávou té databáze, respektive s, řekněme, shodem té agendy, ale aspoň po nějakou dobu. Takže je to, řekněme 4,5 na 1,5. Já to stavím. Nepočítáme technickou účetu na ceny. Pane vrchní řediteli, ještě je tady dotaz IPR Praha. To je Institut plánování a rozvoje Prahy. Jestli bys Jirko mohl přečíst? Nebo je tam? Online. Já jsem online. Ano, dobrý den, Milan Brlík, vedoucí kanceláře Participace. Já mám toho asi jako na 2 hodiny, co bych chtěl říct, ale řeknu jenom jednu větu, nebojte se. Chtěl bych doporučit Ministerstvu životního prostředí, aby vlastně už do tvorby zadání té analýzy toho, co všechno bylo špatně, co se mohlo udělat líp, nebo co bude možné do budoucna udělat líp, tak aby právě byly zapojeny ty města a obce, které mají zkušenosti s MA21. Aby vlastně už od začátku, už v tom analytickém podkladu, tam byla vlastně ta propsána ta zkušenost z praxe. A myslím si, že možná v této chvíli není ani potřeba spěchat jako s další pracovní skupinou, jo, než třeba budou nějaké první analytické podklady, anebo než bude třeba hotové to vůbec to zadání pro tu analýzu, jo, aspoň v nějaké formě, abychom na tom jako města mohli participovat a prostě pobavit se o tom, kterým směrem to jako vůbec stáhnout. Prostě jedna věta, omlouvám se a děkuju. Děkujeme, to je samozřejmě asi důležité, že to je přesně vlastně to, co jsem se vás ptal. Vy jste se ještě hlásil vzadu, ale... No radši, ono... Oplouvám, ale... To ještě na pana ředitele, nebo ne? Já se tam jenom krátce, jestli ten posun, který ministerstvo uvažuje, souvisí s implementací ESG, ten termín. Myslím právě. Protože to si myslím, že úplně změní tu agendu. A myslím si, že většina obcí o tom nemá představu. A druhá, jestli to souvisí mitigací klimatické změny, protože jestli s tím nezačnete, tak to přesuňte na MPS, protože to bude skrytá důchodová reforma. Velmi rádi, ale to téma ESG je jako opravdu klíčový, důležitý, obce se musí... Já jsem to od vás tady nezaznamenal. Tak jsem to říkal na začátku. Tak já musím dělat. Bylo špatně slyšet asi. Dobře, takže já bych pan řediteli poděkoval, že teda vážil. Ta odvaha zaslouží potlesk. Takže pokračujeme ještě, pan magistr tady zůstává, takže můžeme pokračovat. Ano, pokračujeme. Já bych se rád zeptal, nevím, jestli ještě online přítomná paní ředitelka Pasková. Jo,
Je, výborně. Tak já bych se paní ředitelky velmi rád zeptal, když zmiňovala aktualizaci strategického rámce ČR 2030, tak jak se plánované vlastně změny v místní agendě promítly do aktualizace strategického rámce, naopak jaké dopady ČR 2030 budou mít vliv na změny místní agendy 21. Děkuji předem. Já děkuji za ten dotaz. Já jsem v tom úvodním vstupu vlastně reagovala na úvodní prezentaci pana Schermera, který hovořil o vlastně specifickém cíli, který byl dedikovaný výhradně MA21. V tuto chvíli Česká republika 2030 má klíčovou oblast, která se týká obcí a regionů, a jeden strategický cíl právě váže na kapacitu územní veřejné správy cíleně využívat nástroje pro udržitelný rozvoj municipalit. To znamená, že ty kompetence území na to plánovat, strategicky řídit rozvoj na území obce je zde jako jeden ze strategických cílů. Ale vlastně nepředjímáme, co všechno jsou ty nástroje, které by k tomu městům měly sloužit. A to je z toho důvodu, tedy, že v rámci vlastně té finální fáze aktualizace došlo i k těm změnám a nyní i k tomu dneska diskutujeme, budeme hovořit o tom, jak nově pojmout MA21. Přičemž je vlastně na základě té publikace, kterou tady prezentoval pan kolega ze SUSTO, případně byla zmíněna ISO-norma, tak těch nástrojů je více. Tudíž já osobně se domnívám, že i v rámci zadání pro případně pracovní skupinu anebo pro tu skupinu, která se bude zabývat, jak nově pojmout nebo jak dále s MA21, takže by měly být zváženy vlastně ty veškeré nástroje, které zde jsou a které některé obce také využívají. ČR 2030 nadále v rámci zpracování hodnotících zpráv máme nastaveno v rámci indikátoru i sběr vlastně počtu obcí, které jsou zapojené do MA21, takže v tuto chvíli vlastně pro to vykazování to zůstává stejné. A samozřejmě lokalizaci SDGs se plánujeme v tom navazujícím projektu společně s kolegy z Ministerstvem pro místní rozvoj dále věnovat, protože to vstupuje potom i do vlastně mezinárodní spolupráce, případně do hodnocení na lokální úrovni, ale potom zase z té optiky SDGs, případně vzhledem k tomu, že ESG, tak jak pan vrchní ředitel zmiňoval, tak je to velmi důležité téma, které táhne, protože ne všichni vědí, co to vlastně znamená a co to bude znamenat, ale pořád bychom měli mít na paměti, že všechno je ta perspektiva udržitelného rozvoje a je nutné nastavit k tomu metriky. Tak tolik za mě, nevím, jestli jsem přesně odpověděla dotaz. Takže pokračujte. Dobře, budu pokračovat dotazem teda na pana magistra Hájka, který tady zůstal sám opuštěn, ale myslím si, že... Já nejsem opuštěn, já mám tamhle kolegyně. Perfektní, dobře. Já jsem rád, že jste tady s námi zůstal, ale chtěl jsem se zeptat, jak bude naloženo s požadavky municipalit na vstup do vyšších kategorií v letošním roce, kdy jsou pozastaveny audity a místní obhajoby, protože ty požadavky jsou... Prostě to je jako neprostě, nemyslím si, že to je teďka aktuálně reálné. Jako bohužel budeme muset ty požadavky jako odmítnout, protože prostě nejsme technicky schopní, v podstatě jako fakticky schopní to nějakým způsobem letošní proces s kapacitní důvody administrovat. Dobře, takže jestli tomu dobře chápu, tak municipality budou pokračovat v práci na místní agendě a naplňování principů udržitelného rozvoje, ale pro letošní rok s tím nemají vlastně nějak zatěžovat nebo dotazovat se na ministerstvo životního prostředí. No, dotazovat se samozřejmě můžou, my jsme se nezavřelo dveře realizátorů místní agendy, přestože ty kapacity máme nějakým způsobem omezenější, než jsme v minulosti měli. Samozřejmě, jako
Znovu, bavíme se o tom, že prostě musí ministerstvo nějakým způsobem reagovat na změnu situace, včetně kapacit. Chápu, že pro realizátory je to nedostatečná informace, budou rádi za konkrétnější, nebo byli by rádi za konkrétnější informace, ale my je teďka faktuální prostě nemáme. Protože nejdříve, a už tady zaznělo, musí být provedena nějaká analýza, abychom teď neslibovali něco, co v budoucnu, co, by, jako, co budeme teďka říkat. No tak dobře, naplánujeme si, jako, tak my škrtneme tohle, nebo vypadá to, že škrtneme tohle, na to se můžete vykašlat a pak v budoucnosti se shodneme, že prostě je potřeba řešit trošku něco jiného. Myslím si, že to za drobné zdržení v tom běhu jako stojí. Popravdě řečeno, při strašně vážný jako té práce, vzhledem k tomu, že jedním na malé vsi, takže že ty zejména malé obce mají spoustu práce s tím během té obce a ještě navíc, aby řekněme bez nějakého řekněme funkčního aparátu řešili nějaké řekněme dobrovolné nástroje a ještě možná jenom doplním, že jsem 18 let v oblasti dobrovolných nástrojů, takže vážím si kohokoliv, kdo dělá nad rámec legislativy, protože vím, že to není jednoduché. Jenom se popasovat s tou legislativou nebo s tím zákonem na to šít ještě někam dál. Já bych poprosil jenom, že přerušuju, ale pan kolega Kurka bude muset odjíždět do Jihlavy, takže pokud na něj někdo něco ještě máte, dotazy nebo takový, tak máte možnost. Možná spíš, že jsme na závěr v tom přepošlete kontakty a ty prezentace. Ty tři prezentace budou spolu s tou nahrávkou zavěšený na webu www.stus.cz. My vás obešleme zase ještě zpětně s tím, že teda vám tam dáme i ten link, kde to najdete a bude z toho pravděpodobně i nějaký výstavová zpráva. Pokud nic, tak já se loučím. Sláva udržitelnosti. Díky. A děkujeme, bylo to jako čerstvé, bylo to dobrý. Děkujeme. Díky mu vám. A mám doplňující dotaz. No, po zastavení hodnocení těch auditů. Nicméně, když se to předpokládáme, třeba v roce 2025 rozeběhne znova, municipality budou hodnoceny podle kterých kritérií? Podle těch stávajících? No podle nových. Ale to je přece nemožné hodnotit někoho podle něčeho nového, když neví podle čeho bude hodnocen. Hodnotit se bude ve chvíli, až budou na to všichni připraveni. Přece není celým smyslem tady toho všeho, aby my jsme za váma přišli v roce 1. ledna 2025 a řekli, tak nám to tady monitorujte, nebo respektive tak nám tady dejte zprávu a my vás podle toho budeme hodnotit. Já se snažím od začátku nějakým způsobem vyhnout jakémukoliv přesnému harmonogramu z toho důvodu, aby nás nekontrolovali, protože věřím, že nás budete kontrolovat i bez toho. A snažím se naznačit, že i pan vrchní ředitel a i mnoho řečníků zmínilo, že je prostě to přenastavit a následně nemít. Jako když budou nová kritéria, přece nebudeme hodnotit podle starých kritérií. Já vám odpovím, já tomu naprosto rozumím. Nicméně já teď teda můžu říct koordinátorovi, zaměstnancům na úřadě, podstatě přestaňte dělat agendu. Protože všechno, na čem teď pracujete, je zbytečné. Já to mám lidské zdroje, já to mám systemizované pracovní místa, které se uplatňují z rozpočtu samosprávy a mohu je použít úplně kde jinde. Pádem ano, chápu tu vaši odpověď tam, že těmto lidem mám říct, že přestaňte pracovat na auditech udržitelného rozvoje, věnujte kapacity úplně něčemu jinému, protože až budou stanovená kritéria, opouštíme kategorii A a budeme možná hodnocení podle něčeho jiného? A to je, tam se potřebuji odpovědět, děkuji.
A děláme to kvůli dobře, abyste dostali ten sektor, nebo to děláte? Ne, děláme to kvůli družkanému rozvoji, ale já to dělám kvůli lidským zdrojem. Já potřebuji vědět odpověď na základě toho, jak mám řídit lidské zdroje. Ano, já to samozřejmě chápu, ale já ty lidské zdroje teďka momentálně nemám. Kdybych je měl, když jsem je měl a když jsme je měli, tak i pan vrchní ředitel už zmiňoval, že jsme se bavili o tom, jestli není čas na to, místní agendu nějakým způsobem revidovat. A já jsem proto, respektive v souvislosti s tím několikrát zmiňoval, že to je i riziko snižování jako kapacit na naší straně. Nesli jsme se nakonec, že prostě má smysl pokračovat i s tím rizikem, že tato situace může nastat, že má pokračovat v tom, jak bylo to nastavené v minulosti. Bohužel došlo k tomu, k čemu jsme se, čeho jsme se všichni, nebo minimálně část z nás bála, že ty kapacity prostě byly omezeny. Já vás, ale já nedává logiku pracovat na něčem, co potom nebude hodnoceno. Jako, nedokážu na to odpovědět. Prostě nemá logiku pracovat na něčem, co bude pravděpodobně opuštěno a bude toho, to znamená dává logiku pracovat, jako počítat s tím, bavit se o tom, jak to zrevidovat a následně hodnotit podle toho, jak to bude zrevidováno. Ještě úplně, pardon, já to všemu rozumím, ale vente to tak, jak mám tajemníkovi vysvětlit to, že tam má lidský zdroj úplně nadbytečný. Tím pádem opravdu to má být o redukci toho lidského zdroje a pak ho už nenajdu tak kvalifikovaného člověka, který skutečně udržitelnému rozvoji rozumí, tak ho pak prostě za rok nenajdu, aby mě začal vypracovávat hodnocení nových kritérií. Protože my se chceme věnovat udržitelnému rozvoji dále, chceme mu věnovat podle aktuálních kritérií, podle trendu, podle toho, co je potřeba. Ale já teď potřebuji tím odpovědět především tajemnici, co má udělat s lidskými zdroji. Jsem byl to politicky cepován, protože ten jeden lidský zdroj prostě stojí 100 000 ročně. Municipality nemají ty peníze na to, aby vyhazovali peníze kvůli tomu, že ministerstvo zrovna lidské zdroje nemá. Pardon, ale prostě to tak je. Doplňujete, jo? Jestli to můžu doplnit, já pevně věřím tomu, že většina municipalit bude dál naplňovat principy udržitelného rozvoje a místní agendu, byť třeba v tuto chvíli nebude vyplňovat audity a tak dále, ale ty audity stejně obsahují jednotlivé věcné záležitosti, které vedou k udržitelnému rozvoji. Takže já bych se nebál toho říct, teďka končíme, protože ministerstvo pro letošní rok to ruší a pro příští rok, bude-li v letošním roce nastavený nový parametry, tak v příštím roce nemůžeme udělat audit nebo cokoliv zpětného zpátky. A činnost koordinátora nebo koordinátorky místní agendy stejně zůstává, dokud nedojde k tomu, že se místní agenda neodstřelí úplně. Tady se jako nabízí takový zkušenění lidé, které tam máte, tak se jako úplně nabízí zahrnout do tohoto transformačního procesu a tu energii, kterou můžu mít, tak to vlastně můžu třeba trávit tak, že budou v pracovní skupině poskytovat klíčovou ubytovat zbor, který mohl pan ministr. To pan ministr přislíbil teda účast těchto odborníků. Takže kolega Zeman, ale krátce. Prosím vám tím optimismem. Minulý měsíc bylo veřejné slyšení v rámci strategického hodnocení se teda tři, to je dopravních sítí. Hlavní priorita samozřejmě opět dálnice, dokonce byly kvůli vyloučení navrhovány dokumentace jako zlepšující životní prostředí. Takové pracá nám nejsme schopni zabránit. No tam, jistě, dobře, díky, ale k tomu momentálně nejednáme. Dobře, děkuji. Takže ještě, vy jste měla ještě nějakou otázku tam, jo? Nebo ne? Já jich mám ještě spoustu, ale je mi jasný. Čas utíká, ale každopádně bych se chtěl zeptat, jsem se projednal se otázky auditu, otázky v požadavku na municipalit na další postupy, takže pro letošní rok mají smůlu, ale věřím, že
pojedou v udržitelném rozvoji dál. Nicméně součástí místní agendy je vlastně i každoroční příprava roční zprávy municipalit v místní agendě, její hodnocení, čili jestli teda ten nový člověk, který bude pracovat na vašem oddělení, jestli on bude dělat to hodnocení ročních zpráv, nebo jak se bude postupovat dál. Doufáme, že využijeme se jako těch stávajících kapacit nebo externí spolupráce, ale jak už jsem to vlastně zmínil v tom našem setkání, online setkání v prosinci, chápu, nebo určitě by nebylo dobré, aby se řekněme, upustilo kompletně nějaké, řekněme, monitoringu, když to tak řeknu, a strany ministerstva, ale to znamená, že zprávy budeme přijímat otázka formátu hodnocení. Říkám, pro letošní rok je tak prosím, nevím, to je taková úplná přesnou zvláštní otázku, už bylo o dosti a ostatní budeme řešit konkrétně. Nicméně rád bych podotknul dvě takové věci. Mám pocit, nebo měl jsem očekávání od dnešního semináře, že se budeme bavit o konkrétních věcných problematikách místní agendy, k tomu až tak úplně nedošlo. A druhý pocit, který mám, že jsme tady jakoby dvě skupiny zdánlivě proti sobě, my experti a pracovní skupina, vy jako ministerstvo, ta spolupráce a vzájemná koordinace nastane, bylo by to úplně skvělé a budu v to samozřejmě pevně doufat, že to tak, že k tomu tak dojde. Skorem závěrečný slovo, ale jestli někdo ještě máte, tak poslední dva dotazy nebo dva náhledy na věc. Když jste unavený, přijde tady závěrečný slov, tak se chci rozloučit, že musím díkat na vlak, tam do Slezska, než se vlastní. Ale já věřím, že tady najdete řešení udržitelnosti monitorování digitálního rozvoje. Protože je typický český problém. Takže poslouchám, tak se točíme trošku. Ale rozumím tomu, že šetřit se musí, ale otázka je, jestli tohle je na správný místě. Děkujeme a doufám, že se zase setkáme na další takové věci, takže pokud nejsou dotazy, tak dovolte, abych já teda jako skončil toto naše sezení s tím, že teda jsme se tady domluvili s ministerstvem životního prostředí, že to nekončíme, že teda budeme se snažit participovat i dále v přípravě toho nového systému, který teda bude. Já osobně věřím, že po nějakých těch úpravách teďko finančních a podobně, takže se situace zase zlepší v budoucnu a že budou peníze i na tu agendu, místní agendu 21, protože jak je vidět, to byla velmi malá priorita, když prostě takovýmhle způsobem ty ceny vlastně tři lidi odepsali, kteří se v tom vyznali všechno, jo. Ale to není poprvé, to už jednou bylo, že jo. Tehdy v tom ekologickém ústavu to udělali podobně, že zrušili ty lidi tam a bylo to. Jo. A jenom ještě bych... Takže to se asi opakuje každý 10 let. Já bych jenom chtěl doplnit, že to nebyla jediná úspora na té ceny a tam jako odešlo i několik dalších týmů. To ne, jenom aby jako tady ne, zase jako pro úplnost není to o třech lidech, je to skutečně cena se dostala v zásadě do stavu hromadného propouštění. Znamená, skutečně to nebylo o tom jenom, že by prostě tam odešli tři lidi, než by se jako řekla, tak nyní místní agendy. Teď je pana ředitele, který to nesnesl, že jo, už. Takže to nebudu komentovat. Nicméně, skutečně tam, jako se dostali, to nebylo o tom jenom, že by končila místní agenda a to bylo jediná úspora na straně ceny. A co se je možná jenom drobné doplnění, co se týče podpor místní agendy, nemyslím teďka dotačních, teďka myslím nepřímých,
ale i to vlastně by na to mohlo, i to by se v tu chvíli samozřejmě ta otázka vyrojila, proč zrovna pouze místní agenda 21. Jo, že samozřejmě těch systémů, zaznělo to tady několikrát, těch systémů je víc a jsme to samozřejmě diskutovali někdy, jako podařilo se to v oblasti místní agendy v nějakém řekněme, omezené míře, ale ve chvíli, kdyby to bylo, protože to bylo na, řekněme, na podporu zavádění a bylo to v nějakém časovém, řekněme, horizontu v nějakém čase, v časovém bodě, tak se to podařilo. Teď je možné, že by se, že vzhledem k tomu, že se třeba vyvíjejí že ty normy ISO a tak podobně, v tu chvíli samozřejmě je, by byla nastala otázka, proč zrovna jenom tohle, takže i to je další důvod. Neříkám, že to je důvod, proč to neskusit, nebo jako omluvat toho, proč se to neudělalo, ale je to jeden z těch důvodů nebo dalších komplikací a bariér pro to, aby se to nějakým způsobem takto velmi cíleně ty finanční podpory, ať už přímé na zavádění nebo nepřímé, pro ty municipality, případně subjekty, které jsou v tom zapojené, proč by se, proč jako by to bylo jenom pro ně, nebo proč by se to jako, nebo proč se to nedařilo zavést. To je všechno. Takže máme jako dodatečné vysvětlení ještě k tomu. Takže děkuji, že jste tady vydrželi až do konce a doufám, že se teda sejdeme zase někdy na ministerstvu a že začneme pracovat na tom novém systému. Že tam bude pan minister a postaví se... No, tohle ručit nemůžu, protože on se nás nějak straní. No, tak to pan vrchní ředitel musí jo. Tak je zodpovědný za to. Vrchní ředitel je příliš malý pán. Učil panu ministrovi. Já to budu doplnit.